Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Písnička dozněla, vše je připraveno, pan VK i Vítek z Tapin Rádia jsou se mnou ve studiu, proto můžeme začít. Hezký večer, vítám vás. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím zároveň všechny naše věrné i nevěrné posluchače Svobodného vysílače, čtenáře Aeronetu. Vítám vás při našem pátečním pořadu, tak se pohodlně usaďte na další 2,5, téměř 3 hodiny do 10 hodin můžete být s námi a poslouchat nové informace a ve 3. hodině se samozřejmě i zapojit, pokud máte třeba nějakou dobrou kávu nebo čaj sypaný nebo v sáčku, to nevadí. Prostě jakýkoliv nápoj, tak doufáme, že vám s námi bude dobře. A zdravím zároveň hlavně tebe, VK. Ahoj. Ahoj Vítku, ahoj Helenko, já vás zdravím, všechny naše posluchače, začínáme zase přesně pozdě, já se omlouvám, je to zase v důsledku těch výmyslů společnosti Microsoft, která stále dělá problémy, takže já vás zdravím a pustíme se do prvního tématu. Žlutá hvězda je tady. Nový návrh systému PES posouvá do 4. stupně otevření divadel či kin. Ovšem má přísná pravidla předložení negativního testu, rozestupy, roušky a maximální obsazenost 20%. Uvažuje se i o otevření hotelů, do kterých ale také bude mít vstup pouze kasta s negativními testy. Apartheidová opatření se budou rozšiřovat i na restaurace a k cestování budeme podle Romana Primuly potřebovat cestovací očkovací pas. Češi se ale nepoddávají tak snadno systémové covidové lobby, ale například hejtmana Moravskoslezského kraje Ivo Vondráka z hnutí ANO překvapilo, že se chce očkovat pouze 1/3 zaměstnanců domovu pro seniory na severní Moravě. Takových případů se ale v České republice vynořuje stále více a více. Podrobí se česká Untermensch berlínsko-bruselskému diktátu 4. říše. Než se ale vypravíme k samotnému tématu, které bude samozřejmě s mezinárodním přesahem, protože máme tady třeba to video z Louisiany a 23 dalších problémů, respektive nežádoucích účinků, vedlejších účinků v Norsku v rámci očkování, tak než se vypravíme k tomu všemu, já si dovolím na začátku přečíst komentář na YouTube, který nám dorazil od Moniky z Irska z Dublinu a který plasticky ilustruje a líčí, co za dystopii urychluje agenda COVID, že jde o naprosto brutální policejní stát, totalitní praktiky vůči nám občanům bez keců. Opravdu budete koukat, cituji. Zdravím z Dublinu pana VK a spol a všechny posluchače. Děkuji moc za vysílání a za info. Já a můj manžel jsme totálně zničení, co se tady v Irsku děje. Hlavním terčem je Dublin. Garda irské policie v centru města dělají police checkpoint, to znamená stanoviště policejních kontrol, zdržují nás 1.5 hodiny na cestě z práce. Zastavují každé jednotlivé auto. Hadrové roušky a uniformy a zastrašující taktiky tónu hlasu, když s vámi mluví. Ptají se, jaký je důvod cesty, odkud a kam. Každé druhé auto na silnici je policie. Pouštějí sirény, a aby zastrašovali obyčejné lidi. New normal, nová norma. Vše je obráceně a zvrácené morální hodnoty. My, co chodíme do práce, se dopouštíme skoro až zločinů. Všechny malé biznesy chtějí zavřít. Odmítají nám zdravotní péči a tak dále. Napadají mladé matky s dětmi a miminkami, když je krmí v shopping centrech. Volají policie. Viděla jsem 3x, že policie zinscenovává autonehody na dálnicích a kruhových objezdech, z ničeho nic vás nečekaně zastavují. A i mě tady už 3x napadli, že nenosím roušku. A i tady budou vakcíny povinné, nebo spíše, jak vy říkáte, compulsory. Lidé jsou tady tak hloupí. Nikdy předtím vládě nevěřili, ale teď jim najednou věří. A mají totálně vybité mozky. Bože, já to nikdy nezvládám, když na ty lidi koukám, jak stojí v maskách na žlutých značkách venku ve frontě. Jenom jsem chtěla říct, že jsem si celou dobu myslela, že v ústavě jsou na prvním místě lidé, nejvyšší soud, prezident a tak dále a tak dále. Moje dcera si v minulý týden objednala telefonní konzultaci s doktorkou, protože má zánět středního ucha. Recepční řekla, teď dobře poslouchejte, když vás zaregistruji jako covid pacienta,
tak doktorce nemusíte nic platit. No a moje velmi mladá a naivní dcera řekla OK. Nikdy jí doktorka nazpět nezavolala, neměla covid test a ani léčbu, což je neetické. A je to podvod. Mají další nový případ covidu. Konec citace z komentáře paní Moniky z Irska. My vás prosíme, milí posluchači, speciálně ty, kteří žijete v zahraničí, abyste nám také zanechávali komentáře na YouTube, jak to vypadá u vás ve vaší oblasti, v zemi, ve které žijete, protože je velmi důležité se navzájem informovat o situaci, která panuje v různých oblastech, neboť korporátní média nám tohle jak těživ nezdělí a zamlčí. Tak co VK říkáš na to, jak to probíhá v Irsku? Ta situace je tam naprosto šílená, ani to si konec konců ani nedokážeme mi představit tady ve střední Evropě. No, to je způsobené vlastně charakterem takzvaného davoelitářského řízení. Je to problém, který je vlastně charakteristický pro všechny společnosti, které jsou zvyklé de facto na ono hierarchické členění vláda a dole lid. Vláda, co řekne, svaté. Vláda skrze televizi, zazní to v televizi, je to svaté. Klasické davoelitářské řízení, kdy davy si volí své předáky a de facto jim svěřují veškerou moc, kterou de facto potom jakoby převádí svá očekávání a správnost pohledu de facto na výkon věcí veřejných, takzvané politiky. Bohužel takhle je to udělané schválně, samozřejmě. To, co třeba navrhuje některé ty utopistické procesy řízení, které jsou mimochodem velice nebezpečné, jako je třeba, já nevím, takzvané přímé řízení, přímá demokracie z ulice, jsou velice nebezpečné koncepty a nevěřím, že třeba by někdo dokázal zmanažovat lépe než třeba Adolf Hitler nebo Tomio Okamura, že by byl větší kádr než Adolf Hitler. Nevěřím to. Přímá demokracie, přímé procesy řízení nejsou v podstatě uchopitelné, protože jim chybí elitářská kádrová linie, která by dokázala prosazovat řízení, systémy řízení ve prospěch státu, ve prospěch národa tak, aby netekla krev. A mnoho vůdců se pokoušelo o přímá řízení a dopadlo to katastrofálně. Ať už to byl, nebo ať už to je třeba Kimova rodina v Koreji, což rozhodně není ideální stav. Ať už to byl Mao Tse-tung v Číně při kulturní revoluci. Ať už to byl Pol Pot v Kambodži. Nebo někteří, nebo nebudeme jmenovat všechny v podstatě pokusy o přímá řízení, která de facto vždycky skončila tím, že tekla krev a násilí a tak dále a tak dále. Tohle to lidé nechtějí. Lidé chtějí nějakou svobodu, chtějí svobodné systémy řízení, nechtějí, aby jim někdo diktoval a linkoval život, aby jim někdo vrtal do rodiny, čmuchal do rodiny, špehoval rodinu, aby vychovával za ně děti a odebíral jim děti. To znamená, ta svoboda, aby skutečně vycházela ze zdola, aby nebyla tedy ukotvována nějakými donucenými elitami nebo vynucenými elitami a zároveň na druhé straně, aby nevycházela z ulice, což je dokonce ještě horší než u těch elitních řízení. Protože ty elity jsou třeba feudálové, to znamená feudální systémy, tak ty se snaží alespoň tedy udržovat nějaký normál někde, který je přijatelně dostupný tak, aby neohrozil pozici vůdčích elit. Proto i ty vůdčí elity se musí snažit udržovat například sociální smír v té konstituční monarchii, ať už to byla konstituce, nebo předtím ještě čistě feudální systémy, to znamená snaha o jakési vyrovnávání. Ale tohleto, co teď momentálně probíhá, teď v této chvíli, tak to přechází z té roviny a z té pozice, řekněme, onoho davoelitářského řízení, to znamená, že nahoře byl Babiš, nahoře byl Matovič, nahoře byl Boris Johnson a oni všichni řekli, tak a teď se budeme všichni očkovat, protože je strašná hrozba, strašný virus.
a teď všichni musíte. Tahle ta fáze už je pryč. Teď už to není v pozici davoletářského řízení. Teď už procesy řízení přebírá ulice. Přesně ta ulice, kterou prosazují některé nepříliš konceptuálně gramotné alternativní strany, systémy přímého řízení, přímé demokracie a tak dále. Proč? Z jakého důvodu? Proč jsem tolikrát varoval před různými nápady na přímé demokracie a další systémy? Protože v systému přímé demokracie vás vždycky přeřvou ti, se kterými byste si ani ruku nepodal, o které byste si ani kolo neopřeli, a jejich většina, jejich víc než vás. V tom jsou procesy přímé demokracie a přímého řízení tak brutálně nebezpečné. Tak strašně nebezpečné. A teď začneme příklady. Jdete do obchodu, nemáte roušku. Vyběhne na vás hned skupina důchodců, hned skupina lidí, mladších, starších, začnou řvát, začnou do vás bouchat, začnou vás mlátit, začnou vás vytahovat z obchodu. Fašizace společnosti, vy nás chcete nakazit, vy nás chcete zabít, jak je to možné. A tam nikde není žádný Boris Johnson. Nestojí tam ani Andrej Babiš, ani Igor Matovič, který ty lidi by kontroloval a řídil. Ne, už to řídí ulice. Přímá demokracie, chcete-li. A přesně tohleto probíhá v Irsku. Policie stav naprostého fanatického stavu, kdy lidé jsou vmanipulováni a vmasírováni do situace, kdy jejich život se stává vězením, které si na sebe sami našili a sami naintegrovali. Sami sobě. A potom se diví, že ty procesy řízení toho využívají a že utahují ty šrouby přes maximální moment odporu. To znamená úplně více, než by bylo žádoucí. Potom jedete do práce, kontroly, checkpointy a nikdo z těch lidí se už tomu nedokáže postavit. A to z toho důvodu, že tím nepřítelem už není někde někdo, kdo by byl označen jako je to ten despota tam nahoře, který o tom rozhoduje. Ne, teď už jsou to přímo konkrétní lidé, kteří mají oporu v té společnosti. Ať policisté pouze reflektují ten stav na té ulici. To je ten konečný zásadní důsledek. Úplně stejné to bylo při nástupu nacismu tady v Německu. Churavá Výmarská republika, nefunkční, ale republika, ale demokratická, se všema svýma problémama, s obrovským dluhem po první světové válce vůči tedy reparačním nárokům a tak dále, nefunkční. A přišlo najednou ono davoelitářské řízení. Byl nabídnut kádr. Adolf Hitler byl zaštítěn penězi Rothschildovy rodiny z Paříže. Dostal se k moci. Do okamžiku, než byl schválen v roce 33 takzvaný zmocňovací zákon, kdy veškerá moc byla vložena do rukou vůdce po zapálení Reichstagu jako pretext nebo jako záminka vlastně k přijetí tohoto zmocňovacího zákona, tak do té doby to bylo ono levelové klasické řízení, to znamená nahoře byly elity, dole byly davy. Po zmocňovacím zákonu došlo k něčemu, kdy se říkalo, že říše je Hitler. Lid je říše a říše je Hitler. A jedno a to též, to znamená unita. Unitár. Unitární chápání moci. Jeden je všichni. Všichni jsou jeden. A chápání unitáru je de facto
přesně ten okamžik, kdy začíná vlastně docházet k tomu, že ti lidé, kteří jsou dole, se chápou jako součást celku, součást unitáru. Tím vzniká ono uliční řízení. Každý poslední bezzemek, každý pohůnek, který na té ulici, který měl uniformu Freikorps, okamžitě se cítil, já jsem Hitler, já jsem součástí. A dneska, když se podíváte na ulice, když se podíváte do obchodu, tak tam vidíte lidi, kteří všichni nosí roušky, všichni nosí znak onoho, řekněme, systému, který byl zavedený elitářsky, ale dneska už je to záležitost ulice. Protože ta ulice dneska vás za neposlušnost zabije, zmlátí, zlinčuje. A už to je. A co se z toho stává? Bezstrukturní řízení. Aha, jsme doma. Proto ve chvíli, kdy jedete do práce, jedete z práce, obrovské checkpointy a tam stojí třeba 100, 200, 300 aut a ta auta kontroluje třeba 5 nebo 10 policistů. Mnohem méně než je těch občanů. Jenže ti občané jsou součástí onoho řízení. Nikdo si nedovolí vystoupit proti onomu uličnímu sboru, protože všichni ti, kteří tam jsou součástí onoho uličního řízení. Všichni přistoupili na hru o covidu. Úplně všichni. Všichni nosí ty roušky, všichni dodržují rozestupy, všichni dodržují předpisy, všichni si mají ruce, všichni, když jsou antigenní testy, tak skoro všichni, vysoce přes 90% se dostaví na testování, tam na Slovensku. A tím už není potřeba, aby bylo ukotvováno ono klasické horně dolní řízení, to znamená davo-elitářské. Už to není třeba, protože vzniká přímé řízení. Přímo z ulice. A proto už nemusí systém řídit premiér, ale řídí to hlavní hygienik, který vydává předpisy. Takový ten první, druhý, třetí, poslední, že jo, ve státě. Nevolený nikým a tak dále. Nebo hlavní hygienička, že? Včera, paní Rážová. To znamená, najednou ty procesy řízení, co se s nima děje? No jdou dolů. Už není potřeba je držet nahoře, jdou dolů. A kam dolů? Kam až dolů? No, tak k hlavnímu hygienikovi, k hlavní hygieničce, no ale tam to nestačí, to jde ještě více dolů. No kam dolů? Kdo tam je dole? Obyčejní policisté. Na okrscích. Tam dole. V těch městečkách, obcích. Tam dole. Mají absolutní moc, která byla přenesena ze zhora úplně až dolů na ulice. A na tady to přichází spousta jako e-mailů a lidé se ptají, jako, jak je to možné, že to lidi jako nechají takhle dojít. To je stejně naivní, jako kdybyste se ptali, proč Němci nechali dojít ty procesy za Třetí říše tak daleko. Proč? Z jakého důvodu? No, jednoduše. Protože na začátku, v tom roce 33 a poté, se staly součástí uličního řízení. Ty myšlenky převzali za své, směrem dolů. A proto až do roku 45, až do posledního dechu, Němci bojovali. Úplně. Durch. Takže nebyl to proces řízení, o kterém bychom mohli říct, no ten byl naprosto ideální, to je prostě to, jak by prostě vlastenecké systémy řízení měly vypadat. To asi jenom někdo hodně s přestřelenými názory by mohl jako říkat. Tak to zkrátka nebylo. A když vlastně dneska vidíme obyvatelstvo nebo občanstvo, bychom říkali, tak vidíme jednoduchou věc.
moci se dostane manažer. Davoelitářské řízení. Odkud ten člověk vyjde? No, vyjde z těch davů. Vyjde z těch davů, se kterými přitom paradoxně nemá až tak mnoho společného. Ať už je to Donald Trump, ať už je to Andrej Babiš, ať už je to Volodymyr Zelensky, ať už je to Igor Matovič, anebo paní Čaputová, anebo Emmanuel Macron, nebo Sebastian Kurz. To je úplně jedno. Nebo Viktor Orbán, jak říkám, to je úplně jedno. Ti lidé se dostanou na vrchol. Získají tedy za pomoci onoho lidu nějakou moc a teď přinesou nějakou myšlenku. Nějakou. Nebudeme teď definovat, protože ono je to úplně jedno, jaká myšlenka to je. Dobrá, špatná, střední, prostřední, skvělá, mizerná, ale zkrátka je rozšířená a je těmi, kteří vnesli na nebesa řídícího vůdce, je přijata za koncept. A kádr odejde, ale koncept dole zůstane okopírovaný v lidu a ten lid ho převezme za svůj a stane se proces uličního řízení. Nejlepší příklad vidíte teď ve Spojených státech. Donald Trump je na odchodu, ale jeho myšlenky, jeho hnutí zůstanou v Americe a povedou k rozpadu americké unie. Ty procesy byly nastartovány. To znamená, to, co probíhá v Americe, je typické uliční řízení přímé demokracie. Přímo z ulice. Příznivci Trumpa a samozřejmě infiltrování Antifou přišli do kongresu, tam byla prostě nějaká ta scénka, začali tam na ně střílet a teď někdo by řekl, co vlastně, co se stalo, co slučilo. No, stalo se zkrátka to, že místo toho, aby tyhle ty procesy šly ze zhora, aby do toho kongresu přišel Donald Trump, který tam už nebyl teda ale hodně dlouho, naposledy od vlastně okamžiku, to byl ten přednes projevu o stavu Unie minulý rok, tak místo něho tam přišel dav jeho příznivců. Co to znamená? No ano, přímá demokracie, přímo z ulice. Přijme ze zdola. A teď ten Trump musí dělat to, že musí ten dav brzdit. Což je velice sympatické, ale on si neuvědomil, že je to úplně stejné jako v jakémkoliv jiném davoelitářském řízení, které dojde na svoje pomezí a myšlenky, které ten elitář měl, se okopírují směrem dolů. To znamená, že v tom vleku toho systému je to úplně už stejné, jako právě tady v Německu někde počátkem roku 45. Ten stav byl tak nastavený, že i když už válka byla prohraná, tak nebylo připuštěno si připustit, že ta válka je prohraná. Nebylo připuštěno, protože ten dav tomu věřil takovým způsobem, protože vůdce vložil do toho lidu ideu. A ta idea přežila i vůdce. A našla potom své zhmotnění ve čtvrté říši, v Evropské unii a tak dále, tak dále. To bylo na jinou diskuzi, ale to je idea, která byla překopírována do uličního řízení. Schválně neříkám přímá demokracie, protože to je nesmysl, by bylo o nacismu mluvit jako o přímé demokracii, ale z jejich pohledu tehdy, kdybyste řekli, jaký systém řízení je nejdemokratičtější, no tak je to ten lidový, je to ten dělnický. Asi by to nikdo nerozporoval, jenže s oním, řekněme, nacionálním, nacistickým, ale ne tím, řekněme, národ na prvním místě, ale s tím skutečně nacistickým řízením, to znamená likvidace ostatních, kteří nesouhlasí s našimi tezemi. To už, potom pozor, to už není národní řízení, to je nacistické řízení. No a samozřejmě, že tyhle ty procesy se okopírovaly velice dobře a velice důkladně do všech podobných systémů, ať už
to byla velká říjnová socialistická revoluce, kde v podstatě znovu davolitářský proces řízení, který nakonec se dostal směrem dolů, jako davové řízení, což bylo vlastně úmyslem nebo účelem, davovým řízením, uličním řízením si prošlo i Československo po roce 1948, kdy lidé, mladí budovatelé z ulice, svazáci skáněli lidi a pojďme budovat republiku, pojďme budovat průmysl, pojďme sklidit lány a pole, mladí lidé, že přímo ulice se organizovala při budování socialismu po roce 1948. Potom to samozřejmě vyčichlo, potom to vyšumělo, to nadšení v polovině v roce 55, později to už v podstatě to nadšení jakoby opadlo, ale ten začátek zkrátka byl, to bylo klasické uliční řízení. No a dneska, my když se na to vlastně díváme, tak vidíme s covidem úplně to samé. Už to nemusí být jenom ten elitář, který nahoře říká, vy musíte dělat tohleto a tohleto a tohleto a tohleto a tohleto, protože je to třeba tak a tak a tak. Ne, dneska už to přímo po vás vyžaduje váš rodinný příslušník, váš kamarád, vaše kamarádka, váš kolega v práci. Ty musíš mít roušku, ty nemáš roušku, tady máš dezinfekci, musíš si umýt ruce, tohleto, když si nedržíš odstup, běž ode mě, 2 metry musíš být ode mě. To znamená, ti lidé to přijali za své. Dole lidé na ulici. A ti policisté, kteří to jako kontrolují, ti jsou jenom obrazem té společnosti. Obraz. Je to úplně zjevné a samozřejmě, že lidé, kteří jako mají trochu jako rozumu, tak nad tím přemýšlí, jak je to možné, jak je to dovolené, že přece tohle to není už svoboda. Ano, máte pravdu, to už není svoboda, když jedete a tam prostě hlídky policie každého kontrolujou, to je samozřejmě despotický systém řízení. Ale nikdy by k němu nedošlo, kdyby ten národ k tomu despotickému řízení neměl sklony a předpoklady. Protože k tomu, aby mohl někde vzniknout despotický systém řízení, k tomu musí být taková drobnost. A víte, jaká je to drobnost? Ochota obyvatelstva. Ochota obyvatelstva. V Americe je k té ochotě ochotno 50% Američanů. To je obrovské číslo, ale skvělá informace na tom je, že ta druhá polovina je schopná vzít zbraně a postavit se na odpor. To je ta skvělá zpráva z Ameriky. A co v té Evropě? Kolik lidí se postaví na odpor, když šílený experimentátor z Trnavy nažene kompulzivně na hromadné testování všechny občany té země pod Tatrami. Kolik lidí se tomuto procesu, to znamená, kolik z nich se tomu procesu postaví na odpor. A to způsobem, že jednak nejdou, samozřejmě, že to budou ignorovat, a zároveň, že se ozvou způsobem, že svolají třeba, nebudeme přehánět, milionovou demonstraci do Bratislavy. To není moc, tak 5milionový národ, tak nebude milion čtvrt. Ne. Na tom Slovensku přišlo se podle oficiálních statistik testovat při tom plošném testování přes 90% obyvatelstva. A teď můžeme říkat, že to je propaganda, že to bylo mnohem méně a tak dále a tak dále. Ale pozor, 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 pozor. Tady jsou, to si můžete ověřit jednoduše, to jsou statistiky. Oni mají vlastně takové vlastně jako ty svodky,
že v době vlastně, kdy, to nebo, kdy lidi jako byli doma, tak to neměli placené ze zdravotního pojištění ani sociál. Takže si to museli jako všechno doplácet. Jako samopláce. A z těch statistik se to na webu dá věc. Kolik tam bylo. No, já jsem načetl článek, tak podle těch statistik 93,7% lidí nemá žádné personální doplatky. Nic. Za to období. To znamená, to nebylo odpuštěno. Nebylo. A to číslo, že se nechalo testovat 93,5% Slováků, tomu odpovídá 93,7%. Dokonce ještě jako něco víc, ale to se jako zanedbává, to je nějaký rozdíl. Takže 93%, když to zaokrouhlíme ještě dolů, tak to znamená, že 9 lidí z 10 se nechalo testovat. Nepostavilo se na odpor. No a ten důvod je jasný, samozřejmě kompulzivní testování, podmíněné, tedy podmíněné testování modrým papírem, matelkou, bez něho nemohli jít do práce. Bez něho nemohli do běžných obchodů. S výjimkou teda nějakých těch základních potravinových, tam se asi, myslím, mohl chodit bez papíru, ale jinak do těch normálních obchodů potřebovali papír. No a tolik lidí se nechalo vlastně k tomu jednoduše de facto víceméně protiústavně dotlačit. To znamená, nevznikla tam nějaká milionová demonstrace, nějaký odpor. Ti lidé byli ochotni to takzvaně koupit. Tenhle ten způsob jednání a způsob řízení. A v tom Irsku já se obávám, že to nebude jiné. Paní Monika, která napsala, tak já nesleduju situaci zase tak podrobně v Irsku, ale zřejmě tam neudělali Irové nějakou milionovou demonstraci v Dublinu proti procesům řízení. To znamená, ti občané to přijmou. No a znovu to přirovnám k jedné věci. Když byly přijaty norimberské zákony a všechny tyhle ty věci s židama a žluté hvězdy a tak dále, nikdo se nepostavil na odpor. Nikdo. Vůbec nikdo. Ono pár promile lidí, kteří potom utekli radši, ale jenom příklad toho, že ve chvíli, kdy ta společnost tu věc převezme za svoji, tak ti lidé už si nedovolí postavit na ten odpor. Protože dokud je to jenom někde nahoře, u toho vůdce, který třeba udělá nějakou botu a všichni dole ho nenávidí, no tak to se okamžitě projeví na odporu na těch demonstracích. Okamžitě. To je hned v ulici, venku, protože nezdílí tu hodnotu a nebo nesouhlasí s tím povelem, který ten kádr nahoře dal a vydal. Ale v případě covidové hrozby těm příkazům všichni věří. Všichni vědí, že virus, všichni souhlasí s tím, že roušky, všichni souhlasí s odstupama, všichni, že jo, hygienické tyhle ty mytí rukou a tak dále, a tak dále. A vlastně ten výsledek je o tom, že už není potřeba toho vůdce, toho elitního kádra nahoře, protože ten proces se stává dole mezi těma lidma bezstrukturní. To znamená, řídí se sám. Samovolně ulicí. A mně z toho není dobře, samozřejmě. Protože tady jenom popisujeme stav de facto davoelitářského řízení a onoho přímého, chcete-li, uličního řízení. A pokaždé, když řízení propadne dolů na ulici, je to katastrofa pro národ a pro jeho svobody zejména. A je to jedno, jestli je to v Irsku kvůli covidu, nebo v Německu kvůli nástupu nacismu, nebo na Slovensku kvůli nástupu onoho vůdce z Trnavy. To je úplně jedno, to je fuk, protože
Může to být milion podob, ale ten důsledek toho řízení je stejný. Dole ty davy vezmou systém řízení daný ze zhora za svůj a začnou se řídit jeho diktátem, jeho pravidly a té zemi. Už není potřeba, aby nad vámi stál vůdce, elitář, protože ta ulice už si ta pravidla vzala za svá a řídí se jimi do důsledku a dokonce je na svých občanech ulice vynucuje. To je přesně ten okamžik, když na vás někdo skočí, někdo na vás začne řvát na ulici, to je ten systém onoho přímého řízení. Přímo z ulice. Já vím, že jsem se takhle rozpovídal, velmi zásadní, velké téma, ale já vidím něco podobného de facto i s otázkou Donalda Trumpa u lidí, kdy řekněme, některé teze propadly úplně až dolů v americké republice a teď už probíhají bez účasti Donalda Trumpa. Úplně bez jeho účasti. A jestli je to dobře? Ne, není to dobře. Protože ten Trump je proti násilí, Trump nechce nikde žádná povstání, nechce nikde žádné násilí, chtěl jenom zkrátka udělat Ameriku lepší, chtěla by Amerika byla více pronárodně řízená, Amerika na prvním místě, aby Američané měli přednost při získávání práce, aby domácí produkce netrpěla na úkor dovozu, importu v rámci globalizace, globalizačního trhu. To znamená, to byly teze, které jsou velmi ideální a nebo pro národní proces řízení ideální, ale ne ve chvíli, kdy vůdci vypadnou z rukou, vůdce padne u Alama a ty procesy řízení spadnou dolů na ulici. Chopí se jich ulice. Proces řízení, uličního řízení. A je velice pravděpodobné, že 20. ledna se něco stane ve Spojených státech. Ale pozor, už to bude bez účasti Donalda Trumpa. Bez jeho účasti. A já bych znovu chtěl zdůraznit, že nespojujte Donalda Trumpa s tím, co se děje někde na ulici, co se děje někde v nějakých demonstracích, protože to už je uliční řízení, které je vysoce nebezpečné. Jako ne pro nás v Evropě, ale pro samotné Američany. Protože v okamžiku, kdy tyto procesy řízení propadnou na ulici, v Americe vypukne občanská válka. To není o tom, jestli, to je o tom, kdy. A my bychom mohli třeba ještě jako nějakým způsobem jako zabrousit i do tady toho směru, to znamená, kde se udělala nějaká chyba, jestli vůbec byla někde nějaká šance. Ano, samozřejmě, že byla šance. Bylo spoustu šancí na pokračování onoho budování Ameriky jednoznačně, ale došlo k věcem, které jsou za horizontem něčeho, co by bylo stravitelné, za horizontem řekněme únosnosti pro veřejné publikování, protože jste možná si všimli, že Nancy Pelosi oblékla obleček fialové barvy. Obleček syntézy. Modrá a červená. To je signál kabaly. Je to triumf, vítězství. Purpurová barva. Triumf. A ten se kupuje pouze krevními obětmi, mučením malých dětí, krevními obětmi, tisíci obětmi, čímž došlo k prolomení iterace. A teď v téhleté chvíli nemůžeme nic dělat. Takhle. Strašně rád bych vyslal nějaký pozitivní signál.
ale nemůžu prostě tleskat uličnímu řízení, že je jasné, jakým způsobem skončí. Takže já bych tady to téma teda ukončil, máme 20.09, pustili bychom se do nového tématu, Vítku, a ty ho uvedeš náležitým způsobem. Dobře, já ti dám pauzu na oddych, no. VK, aby si se mohl občerstvit a trochu i napít, a já uvedu to téma, protože na Infowars vystoupil taky Steve Pičenik, což bude velmi zajímavé, za chvilku sdělím, co on v podstatě tam řekl, a ta situace s Donaldem Trumpem vypadá beznadejně, ale zároveň je to velmi zajímavé a můžeme se dočkat lecjakých překvapení. Donald Trump tedy, jak si řekl symbolicky, u města Alamo skončil beznadějný boj proti obrovské přesile nepřítele, stejně jako obránci stejnojmenné pevnosti v roce 1836. Padli úplně všichni, ale jejich odpor vstoupil do dějin. Sbor náčelníků spojeného velení americké armády zasadil Trumpovi poslední úder. Ve vojenském oběžníku oznámili všem americkým vojákům, že na základě ústavy se vrchním velitelem vojáků a tím pádem i prezidentem stane Joe Biden. Deep State podle všeho triumfálně zvítězil. Po Trumpovi možná zůstane ve Spojených státech jediný pomník, a to právě zeď na mexické hranici. Ovšem ta situace není úplně tak jasná, protože v show Alexe Jonese na Infowars po dlouhé době opět vystoupil bývalý zpravodajský agent Steven Pičenik, nebo Steve Pičenik, který potvrdil, že operace Sting stále probíhá. On sdělil, že to, jak armáda obsadila Washington DC, je součástí plánu a že jde o operaci typu Hardcope. To oznámení prezidenta Trumpa, jak jsme slyšeli, a FEMA agentury, že jde o ochranu Capitol Hill a nadcházející inaugurace kvůli událostem v kongresu a tak dále, je prý jenom zástěrka. A Steve Pičenik oznámil v Infowarsu Alexe Jonese, že Joe Biden, jeho syn Biden i Nancy Pelosiová, stejně tak jako dalších 400 osob, včetně Mitta Romneyho, všichni vlastní zrádci budou neprodleně zatčeni. Tu operaci řídí Cyber Command Centrum a provádí speciální jednotky. V nejbližších dnech bude prý operace dokončena. Jinak Pičenik taky potvrdil, taky uniklo informaci od vysloužilého generála McInerneyho, že se skutečně k útoku Antify na Capitol Hill připojila i skupina vojáků speciálních jednotek a ty opravdu zajistili ten laptop Nancy Pelosiové, jak tam měla komunikovat s tím čínským zpravodajským důstojníkem a tak dále, to se ještě přesně neví. A prý budou zatčení také, to je docela taky zajímavá věc, kterou on tam pronesl, že budou zatčení také organizátoři False Flag operace z 11. září 2001, zejména Dick Cheney. Už jsou prý zatčení vysoce postavení hodnostáři Vatikánu, jezuité, kteří úzce spolupracovali na COVID hoaxu s Anthony Faucim, který se také bude zodpovídat. Pičenik tam potvrdil u Alexe Jonese v Infowars, že všechno bylo přímo naplánované Donaldem Trumpem, všichni budou postaveni před vojenský tribunál, tak jsem opravdu zvědavý, kdo bude skládat toho 20. ledna přísahu. Bude to ještě zajímavé, protože pokud by to, co Steve Pičenik sděloval u Alexe Jonese v Infowars, nebyla pravda, nebo by to nemělo nějak podložené, tak by se informačně a jakkoliv lidsky úplně znemožnil, morálně znemožnil, totálně by se odpravil zpravodajsky a byl by absolutně nedůvěryhodný při příštích pozváních do Infowars, tak nejsem si tak zcela jistý, jestli to, co Steve Pičenik tvrdí, tak že to opravdu nemá podložené takovým způsobem, že tam opravdu můžeme dočkat i docela zásadních zvratů v tom vývoji, který vypadá velmi beznadějně, tedy pro Donalda Trumpa asi beznadějně zůstane. Nicméně právě to, co se bude odehrávat, už se bude odehrávat sice bez Donalda Trumpa, ale ty procesy, které on nakopl, jak si nastartoval, tak že budou mít ještě docela zajímavý dojezd. VK, co myslíš? Tak VK tady ještě není. To znamená, že Donald Trump teď má samozřejmě potíže s tím, že v podstatě i člověk, který ukradl nebo odcizil ten laptop v Capitol Hillu, to znamená ten pan Georgia, on se jmenuje vlastně Georgia, teď asi nevypojím přesně jeho jméno, tak The Sun, právě britský deník, psal, že byl zastřelený
a jeho manželka ho našla v basement ve sklepě v tratolišti krve. A to byl právě ten člověk, který ukradl ten laptop Nancy Pelosiové. Takže Deep State, bažina Deep Stateu se začíná mstít a tímto způsobem si jaksi znovu opanovávat pole, které bylo rozkymácené, řekli bychom, a ta pozice byla nejistá. Deep State samozřejmě triumfálně vítězí a podle toho také začíná se vypořádávat i s těmi lidmi, kteří se postavili proti němu, a lidé samozřejmě mají strach, i republikáni mají strach, všichni zrazují Donalda Trumpa a opravdu je to vidět, jak v podstatě mají spíše strach z nějaké odplaty, která by mohla následovat, protože jejich politická kariéra, pokud by na poslední chvíli určitě dostali nějakou přátelskou dohodu, pokud by necukli, necouvli takzvaně a vydrželi by s Donaldem Trumpem až do konce, tak by jejich political career would be over. Bylo by po všem. Jejich politická kariéra by skončila. Oni to velmi dobře vědí, tak určitě chtěli nějakým způsobem pokračovat dál, no a bohužel tak to se zachovali. Já se zeptám VK, už se přišel. Ano, ano, já tě poslouchám, já jenom plynule navážu na ty informace ze Spojených států. Ano, Deep State ví, co udělal, oni ví, co provedli. Ukradli volby. Dovolili si ukrást polovině Američanů volby. Bojí se povstání a proto Nancy Pelosi nařídila nasunování americké armády do Washingtonu. Dokonce nařídila, že do Kapitolu se mohou nasáčkovat a nastěhovat příslušníci Národní gardy, kterým roznáší pizzu. Běhá tam jako šílená a pronáší tam prostě takové ty výkřiky jako "Everything will be over just in 4 days. Let's party." Vše bude po všem za 4 dny. No a přitom to nejsou 4 dny, to ještě 6 dní. No 5 dní. Včera tam běhalo. Nevím, co tím myslela za 4 dny, ale... No já, Vejka, promiň, že tě přerušuju, ale v rámci toho impeachmentu oni vlastně chtějí, protože z toho mají strach, že Donald Trump bude kandidovat za 4 roky znovu a no. Potom Joe Bidenovi, a oni z toho mají strach, právě proto chtějí ten impeachment, protože v případě, kdyby se jim ho podařilo zrealizovat, tak vlastně on nemá šanci a už nikdy nemůže kandidovat, tak proto vlastně oni chtějí takový impeachment. Ano, přesně tak, jo. Oni kvůli tomu chtějí vlastně odvolat, ale tady jde vlastně o víc věcí, protože Nancy Pelosi ví moc dobře, že došlo ke zhroucení davu elitářského řízení v republikánské straně. Ona to ví. To znamená, moc, kterou držel Trump nad svými davy, se zhroutila a spadla na ulici. Oni nejsou naivní. Tady pozor, něco jiného je, že toho využili politicky pro pranýřování Donalda Trumpa, že vyprovokoval 6. ledna své fanoušky k tomu, aby vtrhli do Kapitolu a tak dále. To je politické divadlo. Oni vidí moc dobře, k čemu došlo. Oni ví, že ten DAF hnutí MAGA přijalo proces Trumpova řízení za svůj, stejně jako v roce 1933 Německo přijalo za svůj proces řízení Adolfa Hitlera k obnovení Německé říše. A teď já nesrovnávám, obojí byly pro národní procesy řízení, obojí. To, co se z nich vyvinulo, už nemělo nic společného s obnovou Německa, to je naprosto jasné. Proto znovu říkám, podívejte se na post. Já to chtěl jako přeložit, titulky udělat, snad bude čas o víkendu. Podívejte se na poslední video Donalda Trumpa ze 13. Už no, 13. myslím, jak natočil vlastně úplně to poslední v Bílém domě, kde vlastně vyzývá své příznivce, aby když teda se rozhodnou protestovat, tak aby prostě protestovali míromilovně, aby nerozbíjeli nic, aby neprováděli vandalismus, a že prostě násilí nemá nic společného s jeho hnutím. To je to klíčové, dámy a pánové, v tom jeho projevu. Že pokud tohle to děláte, you are not part of my movement.
Pokud tohle to provádíte, nejste součástí mého hnutí. To je potvrzení davoelitářského řízení. A je to potvrzení toho, k čemu došlo. Donald Trump, jakožto elitář, byl davem v roce 2016 vynesen na vrchol. Vytvořil ideu hnutí MAGA. A tato idea se okopírovala dolů do členské základny, na kterou dnes se zdviženými prsty a rukou členové MAGA přísahají, jako přísahali Adolfu Hitlerovi, jako přísahali Josefu Stalinovi, jako přísahali Mao Tse-tungovi. To znamená, ten proces řízení se dostal dolů na úroveň ulice, uličního řízení. A problém je v tom, že uliční řízení je už bezstrukturní. Což je v případě násilných protestů katastrofa, protože jestliže je bezstrukturní řízení hnutí, které je dokonce politické, tak to nemůže dopadnout dobře, poteče krev. To nemůže dopadnout dobře. Protože davy potřebují řízení. Pokud dav nemá řízení, řídí se bezstrukturně, nemůže to dopadnout nijak dobře. Nikde. Za žádných okolností. Proto Trump nemá žádnou radost, je smutný, je strhaný, snaží se zachránit, co zkrátka jde, ale jeho hnutí, jak on říká, už si žije v této chvíli vlastním životem ve Spojených státech. A Nancy Pelosi ví moc dobře, že tohleto 75-milionové hnutí může vtrhnout do Washingtonu a převzít moc. Proto nařídila nasunování nejenom 25 tisíc vojáků, ale už jich je tam dokonce 40 tisíc podle informací z dnešního rána. Ale nasunování těžké bojové techniky, tanků, obrněných transportérů. Ona totiž očekává, že dojde ke vzpouře některých amerických posádek, vojáků, ke vzpouře, kteří se postaví na stranu Donalda Trumpa. A běžná policie to nezvládne, protože se ve Washingtonu mohou objevit těžké zbraně, těžké stroje, tanky na straně už ne ale Donalda Trumpa, ale hnutí MAGA. Hnutí Donalda Trumpa, které ale už se řídí do značné míry bezstrukturně. Kdo teď řídí hnutí MAGA? Kontrolní otázka. Donald Trump už nemá dokonce ani ten Twitter, aby mohl koordinovat své davy. Už ani ten nemá. No, lehce působí na Gebu, Parler mezi tím ukončili, že jo, šéfové Twitteru a hlavně Amazonu. Takže on už nemá doslova ani kontrolu ani nad tím svým hnutím, takže kdo řídí to hnutí? No to už se řídí samo. Za část toho hnutí vystupuje Linwood, právník z Georgie, za část hnutí, tedy za hnutí, to je zase další druh nebo další skupina uvnitř hnutí MAGA je hnutí We the People. A tam vlastně představuje hlavní takovou tu sílu. Ona právnička, no, teď si nemůžu povědět, Sidney Powell, ano. Sidney Powell, je tam Linwood, je tam i generál Michael Flynn, taky ve hnutí With the People. A ti představují takové to militantní jádro, které je v podstatě, ono je samostatné, ale víceméně nabalené na hnutí MAGA a tam zaznívají opravdu velmi drsné. No, konec konců generál Michael Flynn vyzval k aktivaci staného práva, vyzval Trumpa, aby udělal stané právo. Linwood dokonce vyzval k zahájení poprav některých zrádců v americkém kongresu z řad demokratů. To už je revoluce.
To už je typické uliční řízení, kdy dochází vlastně k procesům de facto onou tou vojenskou cestou, popravy, likvidace, přebírání moci. No ano, klasika. To znamená, jako tady v Německu, noc dlouhých nožů, uchopování moci, likvidace jednotek SA, jako v Sovětském svazu, akce proti, že jo, uchopování moci, boj o moc, když odešel Lenin, uchopení moci Stalinem, čistky a tak dále. Mao Tse-tung tyhle ty problémy neměl, protože ten zlikvidoval po nástupu k moci úplně všechny své konkurenty, je nechal postřílet, takže ten to měl úplně jednoduché, úplně na pohodu, jak se říká. Takže tohoto je typický příklad toho, kdy v Americe teď vidíme momentálně něco, co už má charakter samovolného řízení přímo z ulice, a Donald Trump s tím naprosto nemá nic společného. Nespojujte opravdu Donalda Trumpa s věcma, jako je výjimečný stav, s věcma, jako je povolávání armády, s věcma, jako je vyhlášení staného práva, s věcma, jako je zatýkání někde nějakých osob a na poslední chvíli. To nevím, kde se to bere, tady ty věci, to není Trumpův styl. Trump vyšel z nejvyšších struktur New Yorku, je členem Chabadu Lubavič, jeho rodina je členem Chabadu, on nemůže překročit stín Chabadu, je vyloučeno. A on ví, že nemá podporu Chabadu, protože už je to vidět. A udělal samozřejmě velkou chybu, protože nebyl na sjezdu AIPACu v loni na jaře. No, Joe Biden byl. Donald Trump ne. Udělal brutální chybu a takhle to dopadlo. Takže neodpouští se. Nedáš ruku, křivě se podíváš na věrchušku, okamžitě končíš. Já měl takový blbej pocit, já jsem si říkal tehdy na jaře, že co se stalo, že Trump nebude na sjezdu AIPACu, co se stalo, on se zbláznil, však je rok voleb, on úplně zešílel, jsem si říkal. Pak jsem si řekl, no to stejně asi bude jedno, protože je covid všude a tak dále, ale pozor. Jako, oni nezapomínají. Nikdy. Never. Opravdu. Ne. Nikdy. A to byla samozřejmě, to byla obrovská strategická chyba, který on asi zřejmě velmi, velmi lituje. No a Mike Pompeo to za něj napravuje. Pokud jste sledovali teď Pompeo v Twitter, to je Jiří Kobza hadr, doslova, jak to tam napsal administrator do diskuze. Ano, je to přesně tak. Protože Mike Pompeo, jako ještě teda stále minister zahraničí Spojených států a bývalý šéf CIA, tak začal velebit izraelské víno. Na Twitteru tam má obrázky, že mu z Izraele udělal jeho vlastní značku vína Pompeo Exclusive. To tam má vlastně zobrazený ty obrázky a má tam fotečky a nápisy, že antisionismus je ve skutečnosti antisemitismus. Má tam takovou fotku, to tam má napsaný, a teď tam má prostě projev o tom, jak je prostě antisemitismus nebezpečný, že se skrývá za antisionismus, tedy za odpor proti existenci státu Izrael. Antisionismus je odpor proti existenci státu Sion, který teda jako nezostal jméno Izrael. Oni v podstatě, že jo, mají i vlastně v hebrejštině de facto, oni to jako dávají jako rovnítko, že jako Sion, stát Sion, tedy Izrael, je v podstatě onen systém sionistického řízení, znamená stát Izrael, a odpor proti němu je antisionismus. No a Pompeo tam
prostě na Twitteru, jak blázen úplně, že co se stalo, co se děje. No ano, samozřejmě. Protože on už zase se připravuje, že jo, na jiné funkce, jiné pozice a bude potřebovat podporu. Koho? Kontrolní otázka. Amerického IPECu. To je celý. Takže ano, můžeme se na to dívat nahoru a dolů, můžeme se na Trumpa dívat de facto jako na, řekněme, osobu, jehož myšlenky převzal 75 milionový DAF, ale problém je v tom, že takovej DAF nedokáže Trump uřídit. A už vůbec ne, když nemá s nima kontakt přes sociální sítě, které úmyslně byly vypnuty jemu, účty byly vypnuty a kontrolní otázka, víte proč? Aby ztratil kontrolu nad tímto davem. Aby ten dav se začal řídit bezstrukturně a tím pádem, aby došlo k násilí. Aby mohlo být zakročeno proti hnutí MAGA, aby bylo možné na základě New Patriot Act označit hnutí MAGA následně po těch plánovaných a očekávaných násilnostech za teroristickou organizaci a aby eventuálně mohl být i Donald Trump postaven před soud jako vůdce a zakladatel teroristické organizace MAGA. A aby k tomu došlo, je třeba vnést chaos do 75-milionového davu. Proto během jízdy mu ukradli volant od tohoto hnutí. Ukradli mu volant, a protože nemá volant v autě a v tom autě mu sedí 75 milionů lidí, tak on zjišťuje, že ztrácí kontrolu nad celým hnutím. No, když nemáte Twitter a když nemáte komunikační prostředky, jak ten dav řídit, jak ho chcete řídit. No, a jedinou náhradou za Twitter, víte dobře, jaká to byla síť, to byl Parler. A co udělali globalčeky? I hned za tepla a za čerstva tu síť sundali a zlikvidovali. Kdo se o to postaral? Kontrolní otázka. Židovský podnikatel Jeff Bezos, majitel, zakladatel organizace Amazon. Ha. Hotovo, vymalováno, 20. A Nancy Pelosi navlékla fialový obleček. Syntéza. Modrá, červená, splynutá pod jejím velením. Navlékla si barvy obou stran. Je to znak vítězství. Já chápu, že spousta lidí je rozčarovaná, je zklamaná. Oni se k tomu dostali věcma, které jim nemusíte závidět, které jsou tak odporné, které jednoho dne dojdou svého, nebo dojdou odplaty, dojdou potrestání. Byly to činy a proběhly v okultní procesy řízení činy proti lidstvu, proti člověčenství, odporné a zvrácené kroky, aby přiklonili procesy řízení v okultní rovině a svoji stranu, aby změnili iteraci za pomoci Bála, pána trůnu nad temnotami. Proto ona navlékla fialový dres a začala pobíhat po celém kongresu jako šílená s fialovou aurou kolo hlavy a fialovým oblečkem na sobě. Začala roznášet pizzu a ta pizza, když se podíváte na ty krabice, víte, z jaké je restaurace? Z restaurace Ping Pong Pizzagate. Já o tom chystám článek. To je vyslaný signál. Výsměch. Výsměch. Běhá tam po Kapitolu jako šílená a běhá tam s pizzama z pizzerie Ping Pong. Což bylo centrum skandálu Pizzagate. Tím je vymalováno. Takže tady to téma bychom asi ukončili. Máme před sebou ještě dvě minimálně, předpokládám. Já ti asi předám slovo, Vítku, a to se uvedeš.
Jasně, máme dvě témata VK, přesně tak. Myslím, že zvládneme. Ruský opoziční předák Alexandr Navalný se rozhodl odjet do Ruska, přestože ho podle jeho vlastních slov právě ruská vláda otrávila látkou novičok. To jistě dává logiku, že? Co mají společného Skripal a Navalný s Ježíšem Kristem? Všichni stali z mrtvých. Má být pusy Navalný koněm západu jako beranidlo pro rozbíjení Ruska. Budou z něj západní média pěstovat ikonický kult osobnosti, podobně jako Tichanovské v Bělorusku, copaté Gréty nebo Zelenského na Ukrajině. Systém davoelitářského řízení, tak jak jsme o něm mluvili, začíná tvořit skutečně architektoniku marionet pro nový styl mocenského řízení. Bezprostřední uvolnění, vždy s ozbrojujícím úsměvem, v zákulisí ale páchnoucí stoka a bažina kam kámošů bez rozdílu. Podobně, jak jsme hovořili o Deep State. Jak se VK vysvětluješ návrat Navalného do Ruska, třeba že právě tam mu hrozí prý největší nebezpečí? Je to přece úplně postavené na hlavu. To je jako kdyby třeba Karel Kryl se rozhodl přijet v 80. letech minulého století do Československa. To je přece postavené na hlavu. Je to úplně stejné, jako když si Karel Gott prodloužil své turné ve Spojených státech v roce 69, doufám teda, že to bylo 69, no to bylo 68-69, a nebo později, prosím vás, neberte za slovo, teď úplně se mi to vykouřilo. A on byl na turné ve Spojených státech a zpíval v Las Vegas. Měl tam turné asi půlroční, myslím půl roku, a on si to turné tak víceméně nějak prodloužil a prošvihnul výjezdní doložku a začaly se šířit informace v Československu, že emigroval. A tam je nad tím obrovský otazník. Obrovský, mohutný, křičící otazník, protože Karel Gott to odmítal. On úplně až do konce svého života říkal, že nechtěl zůstat, ale že tam chtěl v podstatě co nejvíce poznat jednotlivé zpěváky. On se tam samozřejmě setkal i s Frankem Sinatrou, tak chtěl maximálně teda v té Americe zapůsobit a získat zkušenosti a také, přiznejme si, že jo, peníze, protože začínal, že jo, začínající zpěvák, honoráře tam byly určitě zajímavé, minimálně na ty podměry, tedy jako zpěváku ze socialistického sektoru. Takže to mělo několik rozměrů, ale to přetáhnutí té výjezdní doložky skutečně vedlo k tomu, že to jako mohlo být považováno jako za emigraci, a on samozřejmě, že ne, že ne. A potom napsal dopis Husákovi. A napsal mu dopis, že nemá vlastně vůbec jako v zájmu nějakým způsobem emigrovat a tohleto, že to je nedorozumění a že aby nebyly jako nějaké problémy. A skutečně on se vrátil a žádné problémy nebyly, protože režim si ověřil, že Karel Gott, jeho království je v Československu. Československu a myslím si, že druhé království má tady v Německu, to jako jednoznačně, ale ne ve Spojených státech. Ve Spojených státech rozhodně ne. Takže to zázemí de facto jakoby zůstalo a on věděl, že se musí vrátit. Že se musí vrátit. A Navalný je úplně stejný. Ale úplně z jiného gardu, z politického. Není zpěváček, ale z politického gardu. On má jediný úspěch, kde ho budou uznávat a kde má svoje bližní a kde ho také budou ze zahraničí jeho mecenáši platit za jeho práci, rozvratnou práci proti Ruské federaci, i uvnitř Ruské federace. Protože otázka kontrolní, k čemu je opoziční kádr Alexej Navalný potřebný všem těm zahraničním tajným službám a všem těm kádrům proti ruskému vedení a všem těm globalistům. K čemu, když pobývá na západě? Z jakého důvodu?
proč by ho měli financovat někde na západě, není jim vůbec k ničemu. Oni potřebují Navalného v Rusku, uvnitř Ruské federace. No a paradoxní na tom je, že úplně stejně ho potřebuje i Moskva. Protože Navalný pro Kremla, to je veřejné tajemství v Rusku, ono se o tom nemluví ani na ruské alternativě, ale je to tak, že Navalný je upouštěcí ventil pro nespokojené Rusy, stejně jako v České republice je vypouštěcím ventilem pro nespokojené Čechy a nespokojené některé vlastence. Jiný politik a jiná politická strana, kterou nemusíme jim jmenovat. Takže to je přesně ono. To znamená, má účel v Rusku. Když bude v Rusku, bude ve svém, bude někde jinde, bude to v Německu, bude ve Švýcarsku, bude v Británii, ne. Tam už je nepotřebný. Globalčiky ho nepotřebujou na západě, potřebujou ho v Rusku. A protože je pod kontrolou, potřebuje ho i Kreml. Protože oni vědí, jaký je Navalný. Oni potřebují Navalného. Proto si všimněte, že když je vždycky nějaká taková ta happeningová demonstrace v Moskvě, kterou pořádá Navalný, tak to má vždycky úplně stejný až idylický průběh. Zatknou 15 lidí, ozbrojené jednotky, že pořádkové síly OMON, zatknou 15 lidí, jedním z nich je Navalný. Navalný, že jo, všichni kamery, že jo, byl zatčen, za dva dny je propuštěn, napíšou článek, že byl propuštěn, dostal pokutu za něco, někde něco nebylo povoleného, někde něco porušili, pokuta. No jo, ale co těch 14 lidí, co bylo zatknuto spolu s ním? No, o těch už se nehovoří. Ti totiž už nemají tahle privilegie. To je trochu něco jiného. Proto si musíte uvědomit, že nebylo náhodné, když došlo k otravě Navalného, takže Kreml hned okamžitě aktivizoval všechny telefonní linky a hned schvaloval převoz Navalného sebo Německa, protože bylo jasné, že musí přežít, nesmí se mu nic stát, za každou cenu musí přežít. Tohle to by neudělali pro skutečného opozičníka, dámy a pánové. Ne, v žádném případě. Kdyby bylo v zájmu, aby zemřel, tak už zemřel před mnoha a mnoha a mnoha a mnoha lety a nedělali by to tak způsobem, že se jim to nepovede, že mu dají třeba malou dávku někde něčeho. Ne. Tak to nefunguje. Když se ruská KGB chtěla kdykoliv, kdekoliv někoho zbavit, tak to udělali takovým způsobem, aby byl vyslán signál. A tak důrazný signál, že to potom oběhlo třikrát okolo planety. Jak to byl silný signál, jaké echo tím bylo vyvoláno. To znamená, není třeba dělat prostě z ruských tajných služeb nějaké amatéry, nějaké idioty, kteří prostě neumí ani oddělat nepohodlného člověka. To je, ale novináři samozřejmě, že mainstreamoví novináři, že jo, ruská tajná služba je tak neschopná, že namažou na kliku Sergeje Skripala u jeho domu v Salisbury jedovatou látku. Ta látka je tak neschopná a tak neúčinná, že přežije on i jeho dcera, která se toho taky dotkla. Dobře, neúspěch. Uběhnou dva roky, znovu použijou novičok, který namontujou do spodního prádla Navalného. On se svalí, skolí v letadle a přežije to znovu. Novičok neměl úspěch. Opravdu, tohleto. A víte, a novináři a o tom napíšou, jako, že prostě, že se to nepovedlo a že to nebylo účinné. Oni jsou tak tupí, že si opravdu myslí, že když se ruská tajná služba chce někoho zbavit, že je to banda amatérů. A víte, tohleto je jenom
důkaz toho, že Navalnému v Rusku nehrozí naprosto nic. Jemu nehrozí dokonce ani to, že by ho někde na přechodu srazilo nějaké auto nějakého nepozorného řidiče, protože má takovou ochranu, na každém kroku má tolik strážných andělů v uvozovkách, kteří sledují jeho kroky, aby se mu nic nestalo, protože je velice potřebný jako prověřený kádr pro upouštění tlaku v ruské společnosti. Takže takhle bych na to odpověděl, no a pustíme se ještě do jednoho tématu. Vítku, jestli máme teda ještě jedno téma, tak ho ještě rozvineme. Green New Deal, jeste červy. Evropská unie schválila novou potravinu v podobě tepelně zpracovaných červů pro koncovou konzumaci a substrátové použití v potravinářském průmyslu jako náhradu živočišných masných bílkovin s cílem redukce emisí CO2. Je to prý kvůli pandemii COVID-19, která narušila světový obchod s dodávkami krmiv pro jateční zvířata. Na řadě je převýchova obyvatelstva ke konzumaci červů a hmyzu kvůli Green New Deal, plánovanému nasunování nepodmíněného příjmu a zákazu chovu zvířat pro jateční účely pod zástěrkou ochrany klimatu. Už teď si všímáme, někteří z nás, mnoho z nás, kdo pravidelně nakupují, chodí do obchodu v České republice, jak ceny masa, a určitě to i v západní Evropě, myslím, že v Německu, ceny masa, kuřecí, drůbeží, vepřové, krutí a tak dále. Všechny typy masa stoupají nahoru, raketově, myslím, cenově. A bez akce téměř nelze koupit. Jo? To je, já si pamatuju, když bez akce stálo maso 90, 100, 110 maximálně korun kuřecí, teď je to 150, 160, neskutečné. Za chvíli bude maso jako za války exkluzivním prvotřídním zbožím, nedostatkovým zbožím, na které budou mít jenom bohatí a ostatní plebs, bude požírat červy od Evropské unie a tvářit se, že to je nový trend, nové myšlení. Ten, kdo je in, žere červy. Stejně jako takzvané mikrobity, to jsem taky všiml, takový trend, že když žijete na 10-15 metrech čtverečních a tváříte se, že je to nový trend, abyste zamaskovali, že na větší kvartír jednoduše nemáte a nikdy mít nebudete, tak se tváříte, že to je cool. Stejně jako elektromobily, elektrokola, tvářit se, že to je hrozně ekologické, ale kde vyrábět o tolik megawatt hodin víc, nám nikdo neřekne. Dokonce teď jsem slyšel v rádiu nějakého pousatého ekologického hipstra ve věku kolem 40 let, vyučujícího zřejmě na nějaké Masarykově univerzitě, nějakého avatara, že v blízké budoucnosti nebude nutné auto vlastnit, že po městech budou jezdit elektromobily, elektrokola a tak dále. Bylo to na Českém rozhlase Plus. Ale abychom se vrátili k těm červům, ta stoupající cena masa je prvním krokem, aby se lidé postupně odnaučovali jíst to maso, že? To je takový první krok potom. VK. No, já bych tomu řekl jenom tuhletu věc. Odnaučení. Ano, samozřejmě odnaučení. Převychovat lidi, odnaučit. Ale tam je trochu jiný. Já jsem o tom psal článek a to musíme rozebrat, to je velice klíčové. COVID. Covidové šílenství a nasunování databází očkovaných obyvatel, státní databází, kde bude seznam lidí, kteří jsou očkovaní, anebo jako ve Španělsku opak, seznam neočkovaných, těch špatných lidí v uvozovkách. Tak to jsou systémy řízení a ovládání pohybu obyvatelstva. Tohleto s těmi červy je ovládání a řízení způsobu, jakým lidé si obstarávají stravu a potravu v takzvaném Brave New World, neboli v úžasném novém světě globalistů. Oni totiž tuší a vědí, a vy to víte sami moc dobře, kteří nás posloucháte, že ten proces kontroly obyvatelstva je postupně převáděn k tomu, nejenom kde se pohybujete, ale i co jíte. Začalo to drobnostma. Zakázali plastová brčka. Nahradili je papírovými, jinými, že to je všechno jako eko. Už před 40 lety začali nahrazovat vepřové maso kuřecím. A
v této chvíli, v této fázi najednou se objevuje něco, že lidé budou jíst červy chrobáků. Těch broučků, chrobáků. No a chrobák je brouk, který si válí kuličku. Hnoje, že? To víte. No a z jeho vajíček se líhnou larvy a právě ty larvy jsou ty červy, které se budou konzumovat. Znamená, chrobáček potemník je ten brouk, že v miliardových kusech jednotlivých prostě larev, že tohleto se prostě bude vařit, potom se to vysuší, dehydruje, pak se to případně rozdrtí, nebo v celku se to bude různě smažit a tak dále, distribuovat, prodávat jako vynikající zdroj proteinu a tak dále a tak dále. Ale proč, z jakého důvodu oni chtějí tohleto aplikovat na západní civilizaci? Původní plán byl, že tady to jídlo by se dávalo někde prostě obyvatelům, někde nějakých chudých zemí, rozvojových, někde v Africe, kde to je opravdu jako špatný, takže tam jako by tady to něco takového mohli jíst, ale ne, oni to chtějí nasunout do západní civilizace. A teď kontrolní otázka, proč, z jakého důvodu? Je to kvůli tomu, že by opravdu ty krávy, ten dobytek, ten skot, ty prasata, že by opravdu tak strašně prděli, že by generovali tolik metanu a tolik CO2, že by to ohrožovalo planetu. Opravdu nějaký tomu věří. Ne. To je záminka. I ta copatá Greta, i když ona je hodně ujetá, je hodně střelená, i jí musí být jasný, možná, že není, ale já si myslím, že jí musí být jasný, že když vyvraždí všechny krávy a vyvraždí všechny bejky a vyvraždí všechen takzvaný jateční skot a i všechny prasata a zřejmě i kuřata a všechny králíky a dokonce se objevují už dokonce výkřiky proti psům, to jste možná zaregistrovali, ten šílený výrok onoho odborníka na Slovensku. Já jsem dostal odkaz na ten článek, kde tam někdo prostě kritizoval ze slovenské vlády, že psi vydechují příliš mnoho CO2. To byl tak fašistický výrok, ale pozor. Oni se učí jezdit k Sorosovi do Londýna. Tyhle věci, to mají od něho. To je od něho. Pozor. Oni to chtějí dovést totiž do toho, do té pozice, že všechna zvířata, která jsou jakýmkoliv způsobem domestikovaná, psy, kočky plus všechna hospodářská zvířata, že zvyšují obsah CO2. Oni úplně zapomínají na divoká zvířata. Někde v Africe, v savaně, tygři, tohleto, všechno, sloni, prdí, hroši, tím vůbec nevadí. To si pozor, tím nevadí. Jim vadí domestikovaná zvířata. Psy, kočky a všechna hospodářská zvířata. Co to znamená? Co tím sleduje nosatý systém řízení? Globalček, co tím asi tak může sledovat? No, vy si řeknete. Oni tím sledujou, že oni budou chtít ta zvířata nějak eliminovat. Že? Ano, myslíte si správně. Nejprve je totiž zdaní. A aby je mohli zdanit, tak nejprve musí ta vaše zvířátka co? Očipovat. A proč očipovat? Aby na ně bylo možné vytvořit databáze. Šup, kruh se uzavřel. Chápete? To samé, co chtějí udělat s náma, zanést nás do databází, to samé chtějí udělat se všema domestikovanýma zvířatama. A když se vytváří databáze, musí být kontrola, znamená ten čip, a proto všichni psi musí mít čip. Kočičky a pejsci a tak dále a tak dále. To nebylo vymyšlené kvůli tomu, že když se pejsek ztratí, aby se mohl vrátit majiteli. No snad si nemyslíte, že kvůli tomu to bylo zavedeno, doufám.
Doufám, tady není někdo tak tupej, aby si myslel, že čipování psů bylo zavedeno kvůli tomu, že když se mazlíček ztratí, aby byl nalezen majitel, no to si snad nemyslíte. To bylo vytvořené kvůli evidenci. A když je evidence, přichází co? Spoplatnění, zdanění. Jak máte databázi, můžete, máte evidenci, můžete zdanit, můžete spoplatnit. Ale pozor, tam to nekončí. To pokračuje. Protože v první fázi je zdanění. Stejně jako tady v Německu, kdo má spalovací auto a chce do měst, musí zaplatit větší daň. Začíná to zdaněním, vyšším zdaněním. A pokračuje to restrikcema. Sem do toho města už s benzíňákem ani s naftíákem nemůžeš, jenom s elektrikou. A sem už s pejskem taky nemůžeš, a tady taky nemůžeš, a tady taky, a taky, a taky. A seznam psů a koček je to samé jako seznam zbraní. Ve chvíli, kdy bude potřeba, tak řeknou, psi vypouští moc CO2, jako ten genius z toho Slovenska, který to pronesl. Kočky taky vypouští moc CO2. Prasata moc CO2. Takže všechno tohleto nejprve vám to strašně zdaní, abyste se toho sami dobrovolně zbavili. No za psa asi nebudete platit asi 1400 eur za rok, předpokládám. No, co? Jako se plánuje, že se zavede daň za psa. Takže chápete, lidi se jich zbaví. A ti pár těch málo, kolik si nechá toho psa nebo nechá si tu kočku, tak v nějaké chvíli se jim seberou a řeknou, oni ohrožují společné klima a seberou je. To znamená, proč vám seberou tu kočku toho psa? Z jakého důvodu? Že by chtěli, abyste neměli společníka? Ne. Kvůli tomu ne. Protože kdyby vám nechali psa a kočku, bylo by strašně podezřelé, že vám nechtějí nechat prase, krávu, králíky, slepice. Domestikovaná zvířata na výrobu čeho? Kontrolní otázka. Potravin. Protože kdokoliv si dokáže vytvořit potraviny, je nezávislý na systému. Nemůžete ho kontrolovat. Nemůžete ho spoutat. Nemůžete ho podmiňovat. Nemůžete ho nijak terorizovat, nemůžete ho nijak přikazovat, co má dělat, protože není závislý na systému, na takzvané síti nebo na gridu, jak je moderní říkat. Člověk, který si vypěstuje sám potraviny, není totiž závislý na mezinárodních a nadnárodních supermarketech a hypermarketech, které jako jediné mohly mít během covidové pandemie otevřeno. Protože když si nebudete kupovat jídlo u velkých nadnárodních společností, tak oni nad váma nebudou mít kontrolu. A největší hrozbou globalistů je, že jak postupně budou zvyšovat, přesně jak říkáš, Vítku, ceny masa, vepřového, hovězího, drůbežího, tak lidé ne, že přestanou konzumovat toto maso. Ne, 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 ne. Lidé by totiž udělali jinou věc. Oni by si začali to maso v podobě živých zvířat, jatečních, pěstovat sami. Nebo ne pěstovat, ale chovat samozřejmě. Začali by si chovat sami. A proto tomu musí zabránit. Jenže nemůžou vydat vyhlášku, která by zněla. Zakazujeme chov domácích zvířat, musíte si kupovat jídlo pouze u Jeffa Bezose, židovského podnikatele z Amazonu. Pouze u Andreje Babiše můžete nakupovat jeho jídlo. Můžete nakupovat pouze na velkých nadnárodních serverech. To oni nemůžou udělat. Takže jak to mohou udělat? No udělají to tak, že řeknou, že tahleta zvířata vypouští CO2, škodí planetu, je třeba je všechny zlikvidovat a proto vy musíte žrát červy.
protože vám potom logicky nemůžou nechat jíst maso, když ho veškeré zakázali, abyste si ho vy kvůli vzrůstajícím cenám museli pěstovat a chovat sami na vlastním pozemku, což oni ví, že by vám nemohli zakázat. To je projekce, iterace, která nás právě čeká. Záminka. Vždycky, když někde vzniká, pamatujte si, je strašně důležité, když někde vzniká databáze, v první fázi je to kvůli tomu, aby to, co se v té databázi nachází, bylo možné spoplatnit a zdanit. Ve druhé fázi, aby bylo možné uvalovat restrikce a ve třetí, aby bylo možné seznam zlikvidovat a jít přesně adresně po jednotlivých lidech. A je jedno, jestli je to seznam zbraní v legálním držení, nebo seznam zvířat, psů, nebo seznam koní, nebo registrovaný seznam veterinární správy hospodářských zvířat, jako jsou krávy, nebo prasata, je to úplně jedno. Kdykoliv vytvoříte seznam, obsahuje tyhle ty tři hlavní cíle. Zdanění, restrikce, likvidace. Takhle oni to mají nachystané. Takhle je to připravené. Je to naprosto logické, protože oni nepotřebují, nebo oni jim nestačí kontrolovat jenom váš pohyb pomocí covidových pasů, pomocí senzorů v generaci 5G, kdy všude budou kamery rozlišovat vaše obličeje, kde se pohybujete. To jim nestačí. Oni potřebují zajistit, že se neodsunete na venkov a tam nezačnete pěstovat si vlastní zeleninu a chovat vlastní maso. Teda v živé podobě samozřejmě. Protože tím byste se odpojili od gridu, od jejich systému řízení. To nebude připuštěno, nebude dovoleno. Proto oni si vymyslí tu chiméru s tím, že domestikovaná zvířata otravují atmosféru, vypouští CO2. A už úplně zapomínají na divoká zvířata, ta je vůbec nezajímají. Jenom vaše domestikovaná zvířata je zajímají. Jenom ta chtějí zevidovat, zdanit, restriktovat a samozřejmě v závěrečné fázi zlikvidovat. No a když dojde k likvidaci, bude zakázáno mít zvířata, nebudete si moc pěstovat laciné vepřové, laciné hovězí. Kdo ho bude prodávat? No, nosaté Amazony, pan Bezos, vám bude prodávat za $400 kilo něčeho. Protože oni budou mít dovoleno. Oni budou mít dovoleno pěstovat všechny tady ta zvířata a prodávat za velké, obrovské peníze. V jejich nadnárodních digitálních elektronických supermarketech. Tam to bude dovoleno. Jako, jak si říkal Vítku, jako luxusní zboží. Oni budou na tom maximálně profitovat, ale nejde o ten profit. Ten profit, ty peníze jsou jako voda, jim jde o vaši kontrolu. Protože vy si nesmíte ten steak někde vychovat na svém vlastním pozemku, vy nemůžete to kuře si někde vychovat a tam mít někde na zahradě. Ne, vy si ho musíte koupit registrovaným systémem, registrovanou kartou z vašeho nepodmíněného účtu, nepodmíněného příjmu. Nesmíte do obchodu, přiletí vám to registrovanou helikoptérou, registrovaným dronem k vašim dveřím, dron vás vyfotí, že jste to vy, zkontroluje váš sociální kredit, že máte nárok si koupit 1 kilogram kuřete od Jeffa Bezose a zaplatíte svoji úvěrovou kartou na nepodmíněný příjem. Budete pod totální kontrolou. A kvůli tomu Evropská unie zavádí konzumaci červu. Začíná to vždycky stejně. Vytvářením databázy zvířat.
Takže takhle by to ukončil. Máme 21.03. Dáme si přestávku, Vítku, nějakých 8 minut a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Já bych jenom VK podotkl k tomu, co jsi říkal, to úplně perfektně sedí, protože před několika lety ministerstvo životního prostředí pod vedením Richarda Vrabce se hnutí ANO rozjelo takzvaný projekt Dešťovka. Tento projekt Dešťovka byl založený na tom, že stát poskytl dotace lidem na různé parely, různé nádoby, velké tankery, nebo já nevím, jak se tomu všemu říká, podzemí, nebo částečně podzemí, nebo i nadzemí, to nevadí, které budou uskladňovat dešťovou vodu, která steče po střeše z okapů a tak dále a tak dále. A stát měl registrovanou databázi těch všech barelů, na které lidem poskytl dotace. No, a co se nestalo před rokem, nevím, jestli už to bylo uzákoněno, ale každopádně se o tom velmi seriózně uvažuje, řešil jsem to právě třeba s Radkem Novotným, pravda o vodě, že tato voda bude zdaněna. Jo, tato voda, kterou ten stát nabídl tak velmi chytře lidem, zadotoval jim ty barely, tak teď jim tu dešťovku, která naprší z nebe, na které stát vůbec nemá žádný podíl, tak teď jim chce tu vodu zdanit. To je úplně přesně, a to jsem si vzpomněl. Přesně, jak jsem říkal, vždycky, když někdo vytváří, prosím vás, musíte opravdu být konceptuálně gramotní, já věřím, že jste, ale pokaždé, když nějaký stát chce někde vytvářet databázy nebo seznamy, to je jedno, čehokoliv nebo kohokoliv, vždycky tím sleduje tři stupně. Za prvé, v první fázi zdanění. V druhé fázi možnost využití databáze pro restrikci. A třetí možnost likvidace. To jsou tři fáze a tři důvody, proč vznikají databáze úplně čehokoliv. Co si představíte, databázy, seznamy, úplně všeho, to je úplně jedno. Vždycky stát to vyrábí a vytváří ty databáze za tímhle účelem. Že je to úplně průhledné, úplně jasné. Takže takhle bychom to ukončili a pustíme si písničku. Přesně, protože stát potřebuje prachy, to znamená, že potřebují lidi podojit zase o co si víc, ochlupit, ještě vytáhnout peníze, ten zbytek, co ještě si můžeme vydělat. Co bychom třeba mohli využít na nějaké účely, nad kterými by stát neměl úplně přímo kontrolu, nějakému našemu koníčku nebo cokoliv, tak vytáhnout ty prachy z nás ještě daleko, daleko víc. Tak dáme si písničku. Naším hostem je šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz, pan VK, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tu Helenka, ano, ze studia Helen. A Helenko, my si dáme písničku a potom budeme pokračovat dál z telefony. Nejprve tedy song s příznačným názvem Nechcem fůru změn. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tolik skladba Felixe Slováčka a já mám na telefonní lince první posluchačku Svobodného vysílače CS. Vše je tedy připraveno. Může se ptát? Já jsem v bojové pohotovosti, ale ještě nevím, jestli tady VK. VK, seš tady? Tak VK tady ještě není, což zatím nám ještě dělal trošku čáru přes náš malý rozpočet Svobodného vysílače. Tak, my se ještě trošku pozdržíme, zkusíme ještě, paní posluchačko, prosím, vydržte nám na telefonu, až přijde VK, ten každou chvíli musí přijít jako fantomas, ten taky chodí na poslední chvíli a vydrží se vždycky, ale zkusíme tedy, až přijde pan VK, měli jsme tady také otázku od paní Anny, tuším, jestli VK něco ví o Julianu Assangeovi, tam došlo k tomu, že soud Velké Británie, který se pořádal tak minulý měsíc, tak nevydal Juliana Assange do Spojených států, což nevíme, tak jestli je pro něj příliš jaksi výhra pro to, co může následovat i třeba ve Velké Británii. Já zkusím, VK, už si tady? Ještě není. Tak, doufáme, že nám nevypadlo spojení. Ano, halo. Jo, skvělý, VK. Ano, vše tak. Je tak, jak má být. Můžeme tedy dát posluchačce slovo, aby se ptala. Hezký večer. Dobrý večer, tady posluchačka z Jižní Moravy.
Já bych se chtěla zeptat, jestli by pan VK mohl vysvětlit pojmy symbiont a menta. Elon Musk zveřejnil video se svým dítětem, které mělo tričko s nápisem Mentat in Training. Tak jestli by to pan VK mohl nějak ozřejmit. Děkuji a naslyšenou. Děkujeme, naslyšenou. No, já teď se jenom obávám, jestli teda teď budeme mluvit o stejných věcech, minimálně o těch, kterých teda jako píšu já a které se objevují někde na internetu třeba úplně s jiným významem a jiným přesahem. Jo. Symbiot, pokud teda mluvíme o tady tom, nebo symbiont, to je zřejmě asi možná něco jiného, ale symbiot. Symbiot je v procesech okultního řízení entita, která s váma sdílí vaši biologickou schránku, biologický nosič. A pokud máte vyšší úrovně vědomí, tak k vám promlouvá, radí vám během vašeho života, napovídá vám, vede vás já vím, že tady přecházíme opravdu do jiného tématu. To je symbiot. Symbiotická entita je prostor, kdy vědomě nebo takto, nevědomě, vědomě ne. Vaše nevědomí, které je propojené s unitárem, v podstatě má jakýsi filtr, který rozlišuje entity, které jsou v podstatě vám přátelské anebo vám nepřátelské. A vy pokud máte svoje vědomí vyvinuté na opravdu vysoké úrovni, poskytnete svůj biologický nosič ještě jedné entitě, aby mohla dožít, prožít život ještě jednou nebo dožít určitou část a tak dále. To je symbiotická struktura. A teď opravdu nevím, jestli tohle to bylo myšleno, to, co někdo má někde napsané na tričku. Jo? To teď opravdu nevím, protože jsem to neviděl, neznám souvislosti, takže paní bych takhle odpověděl minimálně ze svého pohledu. No. Dali bychom prostor asi dalšímu volajícímu, předpokládám. Ano, další volající se může ptát. Hezký večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, já bych se jenom zeptal pana VK. Jak Pekin, tak i vlastně Putin tvrdí, že pro ně je lepší, když bude americký prezident Biden. Jestli byste to mohl nějak vysvětlit. Děkuju, budu poslouchat. No ano, děkujeme. Samozřejmě. Z pohledu Rusů, samozřejmě z toho důvodu, že když se podíváte na Joea Bidena, tak je vám prostě jasné, že to je člověk, který je neschopný procesu řízení, to znamená místo něho bude situace v Spojených státech řídit někdo úplně jiný, někdo, kdo je v zákulisí. A je jim jasné, že Spojené státy se propadají do občanské války. Kdyby byl u moci Donald Trump, nedošlo by k tomu, a to z toho důvodu, že to, co jste viděli 4 roky, by pouze pokračovalo další 4 roky. To si musíme vysvětlit. Oni, pokud mluvíme o Deep State, tak viděli tu obrovskou moc, kterou disponuje Trump skrze své hnutí MAGA, že nedokázali a nemohli ani Trumpa odstranit jinými prostředky. Nemohli se ho zbavit způsobem, jako třeba Johna Fitzgeralda Kennedyho. To nemohli samozřejmě. Takže 4 roky ho pouze snažili se dostat na různé impeachmenty, ruské koluze, skandály a tak dále a tak dále. To znamená úplně jalové procesy řízení. No a nakonec teda zmanipulovali, sfalšovali volby, aby se ho aspoň zbavili tímhle způsobem. Jenže koho se nezbaví, to je znovu to hnutí, které převzalo Trumpovy myšlenky a už v této chvíli se to hnutí řídí bez Trumpa a bezstrukturně. A Pekin to ví. Pekin to ví moc dobře. Teď už to, co projde v Spojených státech, je bezstrukturní teď v této chvíli. To znamená, že Amerika bude mít spoustu práce sama se sebou a to vyhovuje Rusku, to vyhovuje Číně. To je
To je naprosto zjevné, naprosto dané. Konec konců, když probíhaly procesy po carské nebo po pádu cara 1917, tak Rusko v podstatě na 20 let bylo nepoužitelné. Protože došlo k rozvratu procesu řízení a Rusko mělo spoustu problémů samo ze sebou. Tedy už ne Rusko-Sovětský svaz. A potom samozřejmě válka, že jo, bylo velké vítězství v roce 45, ale po dobu 20 let bylo Rusko úplně mimo hru. Mimo procesy řízení. Bylo úplně odepsané. A oni vědí, že přesně tohleto čeká Spojené státy. Přesně tohleto. Z toho důvodu nástup Bidena vyhovuje samozřejmě Číně i Rusku, protože Amerika, jakkoliv se to někdo maluje, Amerika bude mít hlavně problémy sama se sebou. To konec konců uvidíme 20. ledna. No, takže takhle bych na to odpověděl, dáme prostor dalšímu volajícímu, telefonujícímu. Příjemný večer, ptejte se, máte slovo. Děkuji. Dobrý večer, zdraví vás posluchačka Marie. A já bych se chtěla zeptat pana VK, kdyby došlo k tomu, že by se dělalo nové uspořádání Evropy, tak já už jsem ho někrát četla a dokonce i slyšela, že Česko by mělo připadnout v Německu, ale mě by zajímalo, co by bylo, nebo kam připadne, nebo jak to bude s Rakouskem. Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme také. Já děkuji za dotaz. To je velice jednoduché. Prostě tam proběhl Anschluss jednou, není problém, aby proběhly po druhé. To je velice jednoduché. Vůbec Rakousko, to je to, že vůbec jako vzniklo Rakousko, nebo bylo dovoleno jeho obnovení v roce 45, to bylo kvůli garanci Sovětského svazu, respektive díky garanci Stalina, který vlastně přijal ten návrh, že Rakousko se stane neutrální zemí, Moskva garantovala neutralitu, ale tahle samostatnost Rakouska je garantována výsledkem druhé světové války a je garantována Jaltou. A jakmile padne Jalta a bude vytvořená Jalta 2.0, tohle to všechno padá. Hranice Evropy padají, už nebudou garantované. Slovensko-maďarská hranice nebude garantována. Česko-německá hranice Sudety nebude garantována. Hranice Rakouska, Anschluss, nebude garantována. A to jsme mohli pokračovat s Polskem a Pomořansko a nahoře, kde pak to je úplně padne. Ale tentokrát to bude jinak. Tentokrát oni řeknou, my nechceme žádné hranice, my chceme integraci. A to už víte, kde se pohybujeme. To už jsme v Bruselu, to už jsme u Evropské unie, to už jsme u procesu integrace, u procesu takzvané pan Evropy, Kalergiho, a to už takzvaně jsme doma. Takže takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostor dalšímu volajícímu. Já se omlouvám, já jenom do toho lehce vstoupím, jenom takový dovětek. Bernd Posselt napsal nedávno knihu, šéf sudetoněmeckého Landsmannschaftu, a on totiž vytváří velmi nebezpečné podhoubí k překreslování historie tím, že jakési vyhnání, které bylo zakotvené právě v postupy 2. srpna 1945 v rámci dohody velmocí, článek 12 a tak dále. To nebyly vůbec Benešovy dekrety, to byl jakýsi dodatek, ale ten centrální záměr byl vykreslený už právě v této smlouvě mezinárodní. Tak on to pojmenovává, to takzvané vyhnání Němců, přesídlení Němců po druhé světové válce, tak on to pojmenovává jako etnická čistka. A to je velmi nebezpečné, protože etnická čistka je zavedená v indexu OSN jako zločin. Jo, a pokud se to ujme, to je velmi nebezpečné pro další desítky let, nebo možná spíš jednotky let. Pokud se tento termín ujme, tak potom to otevírá věci právě k tomu VK, co popisuješ v rámci těch hranic a nárokování si majetku a tak dále. A tak dále. Velmi nebezpečné. Je to nebezpečné kvůli tomu, že prostě že garanty vlastně hranic, které jsou vlastně v Evropě mezi jednotlivými státy, tak jsou vlastně členové a signatáři Jalty, to znamená spojenci. A jak teda Sovětský svaz, tak i vlastně Západ, Amerika, paradoxně s oslabováním role Ameriky a současně
s oslabováním role Ruska ve střední Evropě, odstraňování pomníků, koněvů a tak dále, to jistě víte, tak dochází k situaci, že najednou, a pozor, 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 dochází k odstraňování garantů Jalty. A potom se nemůžete divit, že šéf sudetoněmeckého Landsmannschaftu, že najednou otevírá jakési prostě věci ohledně etnických čistek a tak dále, a tak dále. Protože kdo se mu postaví? No, kdo by mohl říct stopka, říct stop? Tady už jste překročil čáru. No, Američané, ti mají, to už jsem vysvětoval teď před 5 minutama, ti mají dost problémů sami za sebou, takže ti ne, ti se to starat nebudou. No a Rusové jsou zase odstraňováni z Evropy. Vytlačování. Z procesu řízení. Takže kdo se postaví proti těmto nárokům Landsmannschaftu? Čeští politici, kteří jsou proháčkovaní na různé ty organizace sudetoněmecké, kde že páni Čižinští a další Vitikobund a další, že oni se postaví za české zájmy? Babiš nebo někdo takový? To ne, samozřejmě. Nepostaví se. To je zkrátka znovu, to je proces, kdy ukotvování nové Jalty nebo Jalta 2.0 bude probíhat bez účasti vítězů druhé světové války. Bez jejich účasti. A kdo to byli vítězové? No, Američané, Britové, Rusové. Američané mají dost problémů sami ze sebou a budou mít. Rusové jsou odstavováni v Evropě. A Británie se odstrhla od Evropské unie, čímž došlo k čemu? Berlín má volné ruce v Evropě. Čtvrtá říše. A je přesně tak. Hotovo. Takže jenom abyste si dokázali představit, jak je likvidována Jalta v Evropě. Garanti Jalty už nejsou. Koněv je pryč. Obrazně i doslova, pokud se budeme tedy dívat na ten pomník odstraněný. Američané na odchodu, už za Trumpa a teď po těchto událostech 20. co budou ještě více. A Británie v roce 2016, Brexit, odchod. Takže garanti nad Evropou nejsou a zůstala jenom jedna síla poražení potomci Třetí říše. Dnes vůdci Evropské unie. Přímý i nepřímý. Takže jenom takhle, abyste vlastně viděli ten obraz, který se vlastně rozehrává. No a dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme teda někoho na telefonu. Ano, máme na telefonu volající. Hezký večer, ptejte se. Dobrý večer, prajem, tu je posluchačka z Bratislavy, pozdravujem vás. Ja vám chcem v prvom rade poďakovať zase za veľmi kvalitnú reláciu a v druhom rade sa chcem spýtať, ako pán VK vidí možný budúci život alebo prípadne opatrenia v Maďarsku, už len preto teda, že Orbán nie je taký servilný voči EÚ, ako je Babiš a Matovič, tak na toto sa chcem spýtať. Tak ďakujem a veľmi pekne budem počúvať. Také ďakujeme. No, děkuji za dotaz. No ano, servilní není vůči Bruselu, ale je servilní vůči Izraeli, až to není hezké. Stejně jako Miloš Zeman. Takže to je jako čehý a hot. Jo. To je zásadní, já si myslím. Paní, jenom to trošku vysvětlím, že oni jsou pod čepci, samozřejmě. Mají čepce, to znamená halachisté slíbili slib halachy, to znamená Orbán, Babiš, Matovič ne, to je něco jiného, to je pouze marioneta, něco jiného. Ale chápete, tohle to oni mají, oni to složili, oni slouží dobře. A až doslouží, tak skončí. Takhle jednoduše. Oni to teď vidí na Trumpovi. Trump udělal chybu,
On nepřišel na sjezd AIPAC. No a AIPAC samozřejmě zastřešuje sionisty, že? To je dům Sion. A on jako halachista si řekl, přece nebudu prostě tam prostě šaškovat, že jo, je rok voleb. Halacha mi to garantuje, tam mi to zajišťuje a ejhle a ona ne. A co se stalo? Co slučilo? Jeho největší přítel v uvozovkách Benjamin Netanyahu gratuloval Bidenovi ke zvolení. Ani nečekal na to, až budou všechny soudy hotové. Ne. Benji pogratuloval Bidenovi. To znamená, odkopnul Trumpa jako koho? Jako věc, která byla použita, posloužila a skončila. Hotovo. To znamená, že potom, když vidíte na Twitteru pana Pompea ty fotografie a takové ty další věci, které tam má prostě o Izraeli a jejich vína izraelská pěstovaná na okupovaných územích, mimochodem, tak to je zase jenom další adept, který chce zase znovu sloužit. Zase sloužit. On vidí, jak dopadl Trump, ale chce sloužit. Takže ano, dokud oni budou sloužit, tak je všechno v pohodě. Je všechno v pořádku, nebudou žádné problémy, ale co když jednoho dne někomu bude vyhovovat, aby se začaly měnit různé hraniční uskupení, nebo někomu to bude vyhovovat a najednou začne sloužit ve prospěch někoho jiného, jiných zájmů, jiných cílů a tak dále a tak dále. Takže pomoc může mít různé podoby. To znamená, on slouží dobře a on si třeba řekne od nějakou odměnu, od nějakou podporu. Podpořte nás třeba v nějakých požadavcích. A Izrael zatáhá za nitky a najednou je podpora pro a teď proč. Pro změny hranic, hraničního uspořádání, po druhé světové válce. Najednou se začnou ozývat neziskovky, budou říkat, že třeba změnit, protože bylo nespravedlivé, došlo tam k porušování lidských práv, oni byli vyháněni ti maďarští osadníci, tohleto. A kdo je tam tyranizoval? No to byla československá armáda, a to ještě tenkrát řídili tihleti, kteří byli proti evropskému souručenství a tak dále a tak dále. A najednou se začnete rozhlížet, budete se dívat, rozhlížet a najednou zjistíte, že už tu věc nekontrolujete. Že už ji kontroluje někdo úplně jiný. Jako v roce 2018 najednou někdo začal kontrolovat situaci ve slovenských ulicích. Nikdo nevěděl, všichni se dívali, koukali, demonstrace, najednou se objevovaly anglické transparenty, odvolávání Fica, tohodle, všichni prostě najednou všechna korporátní média proti ním, najednou financovaná, najednou co se děje, co se stalo. A utekly 2 roky a najednou na Slovensku zjišťují, že se nestačí divit, co se děje. Co se to děje? Co se stalo? Lockdowny, zákazy, umlácení k smrti bývalého policejního prezidenta. Co se to děje? Co se to děje? Jak je to možné? To se nikdy nedělo. No ano, nedělo, ale bylo dopuštěno v roce 2018. Bylo dopuštěno, lid dopustil. To znamená, není garantováno, že když někdo slouží, takže dostane odměnu, kterou by si měl zasluhovat. Ne. Oni ho odstraní, anebo ho dokonce nahradí. Aha, chápete. To znamená, podívejte se na Roberta Fica. On sloužil velmi dobře věci evropské integrace. Sloužil a čeho se dočkal? Dočkal se toho, že mu rozbili stranu, zevnitř ji rozbili, rozložili, odsunuli a do centra vedení dali Sorosovi lidi. Takže nedočkal se žádného zadosti učení někde, že někdo by ho cizeloval někde, aby prostě leštil, jakože prostě to, jako ten vzor, který pomohl udělat ze Slovenska ekonomického tygra, minimálně automobilového,
možná už to dneska neplatí, ale tak někdo, aby mu dával jako za vzory a ne, to už se, to se nepočítá. Počítají se ty negativní věci, korporátní média to takzvaně amplifikují, zesílí, no a výsledkem je, že se mění na Slovensku ústava novými marionetami dosazenými, které ještě před dvěma roky se pohybovaly okolo skládky komunálního odpadu a v různě tam někde okolo Trnavy tam a podobně, na podobných místech. Takže najednou jako zjišťujou, že ten proces toho řízení se přesunul z rukou kádrů, kteří třeba, já nevím, budovali nějaké souručenství s Evropou, do rukou jenom nižších výkonných kádrů, marionet a takzvaných manažerů, kteří mají za úkol udělat z národa jenom jednu obyčejnou velkou globalistickou laboratoř. Už žádné budování národa, už žádné budování průmyslu, žádné automobilky, nic, už jenom laboratoř. Laboratoř s lidma, s jejich chováním, s jejich testováním, s jejich očkováním, s jejich omezováním, s přepisováním ústavy, už jenom laboratoř. Nic víc. Tak. A pozor, to není jenom na Slovensku, to samé probíhá v Česku, to samé probíhá na Ukrajině, kterou teď momentálně nikdo neřeší, protože tam zrovna nic skandálního se nestalo, ale tam je zoufalá situace, tam probíhají úplně ty samé procesy po nasazení té marionety pana Zelenského, který tam byl dosazen. Takže to je na velké povídání, na to nemáme čas, musíme pustit dalšího volajícího. Hezký večer, můžete se ptát, jste ve vysílání. Dobrý večer, já bych se chtěla pana VK zeptat, jestli by mohl potvrdit nebo vyvrátit situaci, která údajně se děje v Itálii se sezením papeže Františka a některých členů vlády v souvislosti s těmi americkými volbama, tak jestli by to mohlo nějak komentovat. Děkuju a přeju hezký večer. Také děkujeme. No, děkuju za dotaz. No, já jsem tady to slyšel, ale ta situace na, řekněme, té politické scéně v Itálii je, pokud teda já mám informace o něčem jiném, to je o penězích. Hnutí pěti hvězd a Viva Italia pod bývalým šéfem vlády Renzim a Salvínim, tedy Salvínim, no, ne Salvínim, ale teď se můžu spolu na jeho. No, šéf pěti hvězd, Vítku. No, to je tak, když někdo něco řekne no. A ten no. Nemůže si vzpomenout ten druhý automaticky taky nevím, ten komik, tak, no jasně. Conte. Conte. Tihleti dva se poštěkali v Itálii o čerpání 200 miliard eur na zvládání virové krize z rozpočtu Evropské unie. To je ten sedmi bilionů eur, který oni schválili a Itálie tam má 200 miliard eur a oni se porafli o použití tady těch peněz. Conte chce použít ty peníze pro všechny lidi, rozdat je de facto pro voliče pěti hvězd, jo, to socialista, že jo. No a Renzi, ten zase pro změnu, to chce dát jenom těm, kteří trpěli nejvíce těmi lockdowny, to znamená podnikatelům, na oživení zaměstnanosti, to znamená znovu podnikatelům, a na posílení v podstatě ekonomiky a oživení ekonomiky takzvaných nových technologií, digitální ekonomika a tak dále. To znamená, on to zase pro změnu Renzi chce ty peníze dát svým voličům, víceméně pravicovým podnikatelům a tak dále. To znamená, poštěkali se o rozdělení peněz Evropské unie a došlo to de facto ke krizi. Renzi rezignoval a teď se tam kejve a houpe vláda. Já nemám informace o tom, že by to bylo kvůli americkým volbám. To znamená, tam jde o peníze, tam jde o 200 miliard eur z evropského
rozpočtu na zvládání virové krize. Tenhle obrovský balík. Nemám to informace o papežovi, nevím. To jsou pro mě nové informace a pokud někdo má někde nějaké validní, relevantní informace, tak já budu rád, když mi to pošlete, když to bude dobře ozdrojované, tak určitě rád se na to podívám, co se vlastně děje. Ale jak říkám, v dnešní době kdykoliv někde padají vlády, tak je to většinou ne kvůli nějakým ideím, ale většinou kvůli tomu, že se tam porafají o peníze. To je úplně to samé, co jsem teď sledoval, jak se porafali na jednání vlády kvůli antigennímu testování na Slovensku, které tam se tam hádají kvůli tomu, znova chtějí dělat nové. Tam jde, no samozřejmě o přerozdělení peněz, samozřejmě jde jako nákupy, jak se to udělá, jak to bude rozdělené. Nedohodli se, poštěkali se, porafali se. Matovič to rozpustil nakonec to jednání pro jistotu. Takže to je normální. Politici většinou, když je někde nějaká krize, tak kvůli penězům. Takže nevím, jestli je to někde kvůli papežovi, ale papež ten plní úplně jinou roli a že by ho někdo zatýkal, to nevím, to je možná spíš jako přání, že někdo by jako uvítal, kdyby jako antikrist, ale byl někde zatčen, ale papež nepodléhá světské moci, jo, papež je svrchovanou hlavou Vatikánu a Itálie nad ním nemá světskou moc. Já bych někdy jako uvítal, kdyby jako některé informace jako měly trošku třeba jako i hlavu patu, jo? Bylo by to lepší, aby potom třeba nikdo neukazoval na alternativu, že jo, oni pouští tady ty informace a tady ty bláboly a tak dále a tak dále. Jo, znovu zopakuji, Vatikán a papež nad ním nemá, Itálie nemá žádnou světskou moc. To znamená, nemůže být zatčen, nemůže být obviněn, papež je svrchovaným představitelem Vatikánu. Takže, který je oddělen od světské moci, je úplně oddělen. Mají dokonce smlouvu, Vatikán má smlouvu dokonce s Itálií o oddělení světské a jejich tedy církevní moci. Takže takhle to je třeba zdůraznit. No a dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme teda někoho. Máme, do studia se dovolal další posluchač. Hezký večer, jste ve vysílání. Tak, dobrý večer, pane VK, tady Karel z Karlsruhe a měl bych dozas takovej, teďka po těch amerických, po té inauguraci, ten příští týden, jaký bude potom vztah do budoucna mezi Německem a USA pod vedením Joea Bidena, bude podepsán, až bude zvolen na podzim v Německu nový kancléř, bude podepsán opět kancelářský akt, nebo to bude nějak jinak? A teďka ještě jedna věc. V Německu situace s koronavirem je třeba v porovnání s Českou republikou nebo s jinýma státama poměrně dobrá. A přesto tady Merkelová strašně tlačí na to, že původně měla být schůzka s premiérama těch zemských států na 25. a už se chystá něco na příští týden a přesto, že jsou ty čísla poměrně dobrý, tak chtějí tlačit naprosto tvrdý lockdown. Nemůže být zatím nějaký skrytý úmysl? Takže budu poslouchat. Mějte se, nashledanou. Nashledanou. Děkuju za dotaz. Ano, tak samozřejmě, že skrytý úmysl je, tak jsou dohodnuté vakcíny, jejich dohodnuto na celou Evropskou unii 350 milionů, které se musí upotřebit, které se musí naočkovat, které se musí administrovat. To znamená, že ano. To je jasně, že v tom je účel. Nemůžete chtít prosazovat koncepty řízení tak, že budete vytvářet seznamy očkovaných a neočkovaných lidí a potom zjistit, že se vám nechalo očkovat jenom 11 nebo 12% obyvatelstva. To je vyloučený. Oni musí donutit lidi, aby kompulzivně, aby maximální počet lidí byl registrovaný. Aby byli registrovaný, aby mohli na nich vyžadovat covidové pasy. Mezinárodní, elektronické, aby byly v evidenci, aby je šlo kontrolovat. To je to hlavní. To znamená, to není třeba nad tím ani uvažovat. Celá ta covidová hysterie je o vytváření seznamu. Seznam. Nejde o tu vakcínu, nejde ani o tu injekci. Vůbec ne. Jde o ten seznam. Seznam lidí.
na jehož základě bude povinnost mít covidový pas, elektronický pas, být v systému, být v evidenci a aby byl kontrolován jeho pohyb. To je plán a ten musí být naplněn všude, nejenom v Německu, nejenom v České republice, nejenom na Slovensku, ale úplně všude. Takže takhle bych to na to odpověděl, no a máme 21.46, tak ještě zvládneme ještě několik lidí, pokud nám teda ještě někdo zavolá, doufám teda. Hello? Ano, přímo teď se dovolal posluchač do studia. Hezký večer, můžete se ptát. Dobrý večer, tady Rudolf. Prosím vás pěkně, při té poslední demonstraci, kdy demonstrující se rozhodli zvolit jako symbol toho odporu nebo upozornění na to, že se tady někdo z vrchu snaží vytvořit pokyn, vlastně dát pokyn k nenávisti vůči skupině lidí, která se nechce podvolit mocenským pokynům, tak se rozhodli použít tu židovskou hvězdu žlutou. Bohužel to vzbudilo velký odpor ze strany židů a příznivců a tak podobně. Ale přiznám se, že mě to trochu mrzí, že si myslím, že se jedná o nepochopení. Ale zajímalo by mě, jaký na to má názor pan VK. Ano. Děkuju za dotaz. No, já jsem to zaregistroval. To je kvůli tomu, to je trošku nepochopení. Co je takto? Co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Gojovi. Prostě není dovoleno sáhnout na židovský symbol Davidovy hvězdy. Není dovoleno Gojovi. Není dovoleno. To je symbol, to je symbol, na to je, chápete, to je úplně, já nevím. Představte si, že by, řeknu příklad. Představte si, že by černoši začali v Americe nosit bílé kápě jako Ku Klux Klan, aby tím symbolizovali něco. Dovedete si představit to chucpe, které by to vyslalo. A třeba by řekli, dobře, symbol něčeho. Použijeme symbol třeba útlaku, symbol teroru a tak dále, symbol. Jenže ten symbol je pevně spjatý s nějakou etnickou skupinou. Ta skupina si to hlídá. A pokud jde o národ, který je vyvolený, tak když jim sáhnete na Davidovu hvězdu, tak prostě začnou hromy a blesky. To je normální. To nikoho nemůže překvapit. Ale to, že šlo o nepochopení, ale ne, já vás upozorňuji, že oni to pochopili naprosto dobře. Oni by s tím ani neměli problém, ale byl použitý symbol, který je exkluzivně spojený s holokaustem. A ten je exkluzivně vyhrazený jenom vyvolenému národu, nikomu jinému. Není dovoleno. To je zásadní, to je důležité. Proto tam ta paní, to jsem četl ten článek, ta paní tam prostě měla nějaké problémy, že prostě měla tu našitou nějakou tu hvězdu, ten symbol, jakože není očkovaná. Neočkovaná, to znamená, že je občanem druhé kategorie. Ten symbol byl jasný, ale použila k tomu prostě znak, který je dedikovaný, který je vyhrazený, abych tak řekl, pouze vyvolenému národu. Tím je to dané. Já předpokládám, že kdo je konceptuálně gramotný, tak chápe tyhle ty nuance a nemůže se asi divit. To je úplně stejné. Opravdu říkám, je to stejné chucpe, jako kdyby černoši prostě si navlékli prostě kápy Ku Klux Klanu a říkali by, vidíte, teď my tady jsme a my teď vlastně demonstrujeme, že tyhle ty činy jsou takové a takové a vysíláme tím symbol, že s tím nesouhlasíme a je to v podstatě symbol násilí. Podívejte se na nás, jak to vypadáme a tak dále. To znamená, nebylo by to pochopeno, nebylo by to přijato, nebylo by to pochopeno. Takže dáme prostě dalším volajícím, pokud máme. Máme. Hezký večer. Můžete se ptát? Dobrý den, děkuji. Chci se zeptat, jak z těhle ven? Co máme dělat? Tak, zazní rada? Tak, děkuji. Děkuji za dotaz, no. Děkujeme. No, na tady ty dotazy se odpovídá prostě způsobem, že asi tak, že každý prostě
jenom tak podle toho a podle svých možností, jak vůbec je schopný se zařídit ve svém okolí. Tady není, nemá smysl prostě říkat lidem znovu, proč nebyla třeba ta milionová demonstrace v Bratislavě, že kvůli tomu plošnému testování. No, znovu, to je v těch lidech. Prostě máte třeba někde nějakou politickou strukturu, máte politika. Přijdou volby a ty volby dopadnou tak, že vyhraje v České republice trestně stíhaný člověk. Tím je to dané. Co chcete řešit? Chápete? Co chcete řešit? Tím je to dané. Charakter národa je tím daný. Tím je to dané. Ten charakter, to ukotvení toho národa je dané. A jestli chcete jadrné vyjádření toho charakteru národa, tak já vám ho řeknu a je to v píči na lehátku. Kompletně. To je ten charakter toho národa. To znamená, lidem je úplně jedno, úplně šumafuk, co se děje. Jediným rozdílem a odlišností jsou lidé na alternativě. Lidé probuzení, lidé konceptuálně gramotní, ukotvení, národovecky, národnostně, vlastenecky. To je něco jiného. A teď mluvíme o kolika lidech? O 5% lidí? O 7%? 10, 12, 15? No, možná, když se zadaří. A co ten zbytek? To znamená, že co s tím můžeme dělat v úvozovkách, že v tom stavu? No tak já to říkám pořád dokola. Co se dá dělat? Dělat se dá pouze to, že člověk se bude starat o to, aby dokázal ovládnout ten proces řízení, na který má přímý vliv a který dokáže sám ovlivnit. Je to vnitřní kruh. Kruh rodiny. Výchova budoucí generace, budoucích voličů, budoucích kádrů a elit národa. Protože to, co už bylo vychováno, to, co už vyrostlo ze škol, to, co už bylo indoktrinováno, to už je hotové. To už je dané. Ty lidi už nepřeprogramujete. Nezměníte je. Ti už vyrostli, byli vychováni a teď v příštích letech se budou dostávat procesům řízení. Nezastaví se. To, co jsme teď viděli ve Spojených státech, tak jenom ukázalo, že proces, který je nastavený, to znamená, když má někdo vyhrát, a je to kandidát globalistů, vyhraje i za cenu sfalšování voleb. Andrej Babiš dělá obrovskou chybu, že podceňuje Piráty a podceňuje demokratický blok, ten demoblok, protože pokud bude nastartována tato iterace, tato změněná iterace, Andrej Babiš nesestaví po volbách vládu. Skončí. Nesestaví. V této iteraci. Je to kvůli tomu, jaké kroky dělá. Dělá chyby s očkováním, s propagací očkování, obrovské chyby dělá. Neprofiluje se ve smyslu, jakém se profiloval v roce 2017. Nechává se zastíňovat jinými kádry, dělá obrovské chyby, přenáší zodpovědnost na jiné lidi. Lidé to nepřijímají, neakceptují, dělá spoustu chyb. Takže to by bylo na jinou diskuzi, jenom já chci jenom říct, že v téhle věci nebo v tomhletom charakteru v podstatě řízení každý člověk vlastně by měl především se starat o tu svoji rodinu, protože tam dokáže měnit procesy, tam dokáže měnit. To je to hlavní, to, co vyroste z nového voliče, nebo z člověka, co vyroste, jaký to bude volič. Za těch 10 let, pokud máte děti ve věku 10 nebo 8 let, tak za 10 let je krátká doba. To je strašně krátká doba. To si nemyslete, že to je na dlouho. To je krátká doba. Máte stále vliv na to dítě. Stále máte. A už za 10 let to může být jinak. To znamená podceňovat procesy na první prioritě řízení světonázorově vzdělávací je obrovská chyba.
To jsou ty nejsilnější procesy, které mohou změnit běh dějin národa. To je ta práce, kterou tady děláme na Alternativě, nebo minimálně v našich pořadech, a o co teda já se snažím v článcích a tak dále. Ale dáme prostor dalším volajícím, pokud máme teda někoho, máme 55, tak ještě jedno určitě stihneme. Připraven je další volající, ale ještě Vítek. Já bych chtěl jenom doplnit, omlouvám se, že ODS, KDU, ČSL a TOP 09, tyto tři strany demobloku chtějí prosadit teď mimořádné poslanecké jednání, mimořádnou poslaneckou schůzi, jejíž hlavním předmětem má být zavedení korespondenčního hlasování ze zahraničí. Takže už se český deep state učí od amerického deep state, podobně tak, jak to probíhá ty iterace, které budou nastat v České přesně republice. Tak, přesně tak. A teď poslední tak, otázka to, posledního volajícího. Hezký večer. Ptejte se, jste ve vysílání. Tak, my neslyšíme posluchače. My... Ano, dobrý den, tady Ondřej u telefonu, zdravím všechny posluchače. Já se vás chci jenom zeptat takhle, když už se tady nasune ten, tak slyšíte mě? Ano, slyšíme. Jo, dobrý. Zdravím všechny posluchače, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat pana VK, když se nám tady nasunuje ten nový světový řád, zvaně Ataisto, já se chci jenom zeptat, je to nějaká země ještě v Evropě, kde se to ještě neděje, nebo tak jako kde relativně by se ještě mohl člověk odstěhovat a žít tam svobodně, anebo je to všude jakoby v Evropě, anebo i v Jižní Americe. Děkuji a budu poslouchat. Děkujeme. Děkuji za dotaz. No ano, tak taková země je v Evropě, no, to tam nevím, jestli se tam odstěhujete, no, tou zemí je Bělorusko samozřejmě. Bělorusko je přesně tou zemí. Ale ty procesy, které tam probíhají, jsou s takovým velkým otazníkem, jak dlouho ten proces bude trvat, jak dlouho tam vydrží tady ta izolace od globalizace, od těch globalizačních procesů. A otázka taky je, jestli by teda někdo se tam chtěl odstěhovat, protože životní úroveň v Bělorusku je samozřejmě podstatně nižší než v Evropě. V střední Evropě to je zcela jednoznačně. Takže to je všechno o prioritách. O prioritách. Vy se můžete odstěhovat i na střední východ, do zemí, kde já nevím, nenarazíte vůbec na globalizační procesy, můžete se odstěhovat do islámských zemí, které jsou těžce tradiční, kde nenajdete ani jediného člena LGBT, ani jedno jediného, nenajdete tam žádné tady ty procesy, ale také asi nepůjdete bydlet do islámské země. Takže to je, na to se těžko odpovídá, prostě kde je někde nějaká země. Protože člověk by asi měl se na to dívat jako z toho pohledu, že ta globalizace je skutečně bezstrukturní, i když nástroje řízení jsou zcela konceptuální. To znamená, prší, ale konceptuálně můžete ovlivnit kdy. To je asi nejlepší přirovnání. Pomocí chemtrails a podobně. A s řízením globalizace, minimálně s procesními nástroji, jinak teda bezstrukturního řízení globálního, je to úplně stejné. To znamená, můžete hledat mnoho zemí a dívat se na ně, jestli tam probíhají globalizační procesy. Tady probíhají, tam neprobíhají. Ale problém je v tom, že přestěhovat se do té země znamená de facto vzdát se jiných věcí, na kterých jste už z globalizace zvyklí. To je ten problém, že spousta lidí by chtěla by svobodu, chtěla by nezávislost, chtěla by nebýt součástí EU, nebýt součástí NATO, ale zároveň by chtěli de facto mít ten volný trh, mít ten volný pohyb kapitálu, zboží, lidí a služeb, a ono to jaksi jedno bez druhého nejde. To znamená, když uděláte to referendum
o čemkoliv, o vystoupení z NATO, vystoupení z EU, tak najednou zjistíte, že ty lidi, kteří do toho byli hr, tak najednou prostě začnou přemýšlet a počítat a najednou začínají počítat a ty knedlíky v neděli a ty slevové akce v těch nadnárodních supermarketech, ono by to najednou nebylo. Že jo, co by se stalo, co by to znamenalo? Co je to značit? Zase by bylo maso, ale no. To znamená unie. Lidé by se začali ptát, začali by si říkat, teda co to pro nás znamená, a nakonec byste se divili, jakým způsobem by to referendum dopadlo. Mohu se ještě přimluvit za jednoho posluchače, který se snažil dovolat celých 20 minut, má prý krátkou otázku, na kterou je krátká odpověď. To čeká 20 minut. No, zkouší to pořád, no. Jo, někdo to má dobře, těžké. Tak dobře, tak ještě počkáme, no. Tak poslední, opravdu poslední otázka. Ptejte se, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady Enkik z Almezu. Stručný dotaz. Očekává VKáčko státní bankrot české ekonomiky už letos nebo až na přes rok v roce 2022? Přepínám. Děkujem. No tak před volbama určitě ne. Před volbama určitě ne a po volbách oni si půjčí, protože nová vláda vždycky má otevřené dveře u bank, takže u těch správných, že u těch nosatých, takže ani tento rok, ani příští rok můžete být úplně v klidu. Samozřejmě, že třeba naše děti už to budou se na to dívat trochu jinak, ale tak žhavé to zase nebude. Takže já bych na to takhle teda odpověděl, máme 22.02, byla to asi poslední otázka. Já se s tebou rozloučím, Zvítku, s tebou, Helenko. Doufám teda, že se vám to dneska líbilo, že jsme přinesli nějaké nové informace, že jsme rozšířili obzory, no a pokud si najdete čas opět za týden po 19. hodině, respektive po 19.15, tak opět si nás naladíte, opět si najdete stanici Svobodného vysílače CS a opět přineseme nová témata. Já do té doby vám přeji krásný, pěkný týden, no a pro tuto chvíli dobrou noc. Já si připojuju, VK, taky tě moc zdravím, děkuju za pořád, stejně tak tobě, Helenko, milí posluchači, za vaše telefonáty, omlouváme se těm, na které se nedostalo, příště to snad budete lepší, musíme být průbojní. Každopádně příští týden, prosím, nezapomeňte na pořady s Pavlem Šreiterem, bodyguardem zastřelných kmotrů českého podsvětí Antonína Běle a Františka Mrázka, kde v pondělí budeme probídat právě historky nebo historii Františka Mrázka a jeho historii Pavla Šreitera, který potom bude povídat, jaké to bylo a jak probíhala vlastně jeho služba u Františka Mrázka. No a ve středu potom půjdeme na věci kolem covidu, co přesně předcházelo těsně před začátkem vypuknutí vlny pandemie koronaviru, protože to je velmi zajímavé. Půjdeme po Evropě, půjdeme chronologicky od března 2019, v září se zastavíme v Itálii, ve Francii, v Kalifornii a v podstatě si vysvětlíme to, proč koronavirus vznikl všude jinde, jen ne v Číně. A docházejí k tomu stále více a více vědeckých studií, že původní mutace viru z netopíra vznikla v Evropě anebo ve Spojených státech, případně v Austrálii, ale rozhodně ne v Číně. V Číně vznikla až druhá B mutace koronaviru, to znamená už zmutované, ale ta originální původní vznikla právě buď v Evropě nebo v Americe. Podle oficiálních médií samozřejmě všechno máme nazdrojované, takže to bude velmi zajímavé, takže zveme vás k poslechu. Já vám děkuju, mějte se všichni krásně, už nebudu zdržovat, čeká další studio, hezký večer. Tolik, vážení posluchači, hovory u Klávosnice aneb co týden vzal. Děkuji panu VK za názory, informace, zajímavosti, Vítkovi za výběr témat a vám, vážení posluchači, za zajímavé telefonáty a za pozornost. Naslyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.